Ouais, vite, j'ai fait un like. Tak. Pojď jsme získali. Já myslím, že jsem tam něco vynechal. A už máme aspoň jeden kill. Ne, on to prostě musí vzít bokem. On to musí vzít zadem. Ježiš, to bylo dítě! To bylo dítě! Enemy is still alive. Repeat. Nikdo jiný, anebo já. Ale jak to jde, zrovna jsem začal, takže... Zrovna jsem začal. A doufám, že to bude líp, než momentálně teď konektore. Máme tady 22 kolíků proti sobě, 21 kolíků proti sobě. Kde seš? Ne! Kde byl začuperej? Ve věži! To není možný. A ještě mu to absolutně nekopne. To je pokurka. Ještě, že mi tady všechno zůstalo. Až na plátek. Tak se ukáž ty cipáku. Kde seš? Kde seš? Ty vole? Problém? Už není problém. Problém zmizel. Výborně. Že bys mi dal nějaký náboje? Nedáš. Tady neexistuje náboje. Ah, výborně, tady existuje náboje. Blbec. Začupený blbec. Co to chceme? Buy stationa? Michale, vítej, díky za like. Tak, výborně. Máme všechno, co potřebujeme. Opa! Jak jste se dneska měli, lidičky? My se mají rádi. Čupany pod... Ty vole, to není možný. Proč tak čupí ty lidi? Proč tak čupí? Proč tak čupí? Díky za ten like. Máš za to, že jsi mě chtěl zabít.
Málem se ti to povedlo. Výborně, máme nabito, máme všechno, co jsme potřebovali. Krom selfka teda. Se tady ještě zajdu, kouknu, co kde je. Tady mám trošku plátečku. Neříkám nic, co to je? Oh. Nechcem. Tak. Co potřebujeme? Potřebujeme akorát pláty, nemáme na ně ani penízky, nic jiný, jo? Drop, fakt. Výborně. Tak si máme ghostíka. Tady, kde jsem to nechal? Tady. Výborně. Výborně! Ti to včera nějak vypadlo, ne? Jo, vypadlo, no. Tak já, když jsem se pak okul, jak je venku, tak jsem viděl důvod, proč mi to vypadlo. Takže to se omlouvám, ale prostě já to počasí neovlivním. Ale... Kdo to nebyl ráno, až půjde do konce streamu? Já jsem trošku zapomněl vypnout stream a drbal jsem se na gulích, tak jako... Jestli to bylo tak trapně, nebo ne. Fakt to mám tak daleko. Výborně. Strašně nadšenej, ty vole, tady ne. Nahoru. Nahoru, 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 a jdeme. Pět? Výborně. Celý nadšený, že musím běžet do zóny přes ně. Jiří, vítej, díky za like. Je nade mnou. Je nade mnou. Kde jsi schovaný? Kde jsi schovaný? Pičo, to je hovado. Ne, já věděl, že takhle dostanu. Ne, to jsem debil. On tady doma je vyčupěl. Těch killů, kolik máš killů, deset. Viděl jsi, jak je tam pod ní nasypáno, ty vole. Neskutečný. 11 týpků tam vysypal v tom baráku, ty vole. To není možný. Nikolko, vítej, vítej, vítej. No jo, tak tohle zase nepovedlo. Vypadla celá vesnice. Zaplná nás až o půlnoci. Ale tak o půlnoci, mě to tak nějak před půlnoci vypadlo, že jo. Tak dáme velkou mapu. Každopádně mám dvě volné místa. Takže jakmile skončí hokej, tak se bude připojovat na sranej dneska. Tak s tím si docela rád zahraju. Já tady zapnu nějakou music. Potichu. A jdem na ně. Doufám, že to půjde líp než tečko. Tak. A co máme za loadout? Jak bylo na procházce, ale Romane, bylo to... Jako, procházka nebyla zase tak dlouhá, jak jsem očekával. Bylo to krátký. Vlastně byl jsem rád, že jsem aspoň splnil těch 6000 kroků. Jimmy, díky za like. Všem ostatním taky děkuji za like.
Takže vyhlídka byla taková dobrá. Bylo to na dlouho, ale nebyla zase tak dlouhá. Byla dobrá, nebyla dlouhá. Tak člověk zajel aspoň do Gmindu, dal si kafé a pak jel do Čech zase zpátky. Ale krásně strávený odpoledne, teda musím uznat. A zítra mě čeká co? Zítra mě čeká výměna brzdovýho snímače. Výměna snímače o potřebení brzdových destiček. Takže budu celý černý. V mezipauze, po doplením streamu, tak. Ty jsi v práci celý víkend? Ne. Já měl být taky, ale nějak nám to zrušili. Jo, co dáme teď za zbraň? Co byste si přáli? Můžeme vybrat něco... Můžeme mít čistě jenom ghosta. Díval jsem se, hrozně fajn. Byl dobrý vypadnout od počítače, od práce a tak. Bez dětí. Dobrý. Vezmeme zase kušáka. Tak, zase pouštíme hudbu křízení bez vokálu, takže žádný uplakaný, smutný písničky. Doufejme teda. Venku 28 stupňů a v kuchyni 60, no fuj, tak to měli zrušit. Tak v létě prodávat jen nanuky, ne? Bylo by to fajn. Jo, bagety. Nech mě. Ty vole, ty tam dostaneš, klape. Vy se sekáte. To není dobře, že se takhle sekají. To není dobře, že se takhle sekají. Doufám, že se takhle nebudou sekat i ve hře. A já se mu nesekám. To je divný. Že to vrátím kuší. Nevrátím, když tam nejseš. On se schoval. On se schoval, ten chlapák. Playtime's over. Stand by for deployment to the war zone. Tak, jdeme na ně. Doufám, že se dostanu aspoň k loadoutu. A že bude nějaký dobrý umístění. Ne, že skončím jako poslední. Takže vybereme nějakou klidnou lokaci, jako jsou ruiny. Půjdeme na ně. Výborně, běžte si na peníze. Vás úplně rozhodí, lidičky. Věřím tomu, že jo. Na tenhle kontrakt nikdo nemůže jít, je to kontrakt úplně o ničem. A stejně tam jde. Ty jsi šulín, proč tam jdeš? Nemůžu to trpět tak krásně. Jenomže já to neumím. Sejmu týpka ve vzduchu. Tak,
Výborně. Nechceme Volkswagena. Tak. Máme to? Takže jsem fakt šel do míst, kde absolutně nic není. Výborně. Kolikže jsem mu dal? 484 damage. Ten typek má mít... To je kolik? 250. 250. A stejně tak i tak ho nedá člověk. Vždycky se hodí. To nějak pořád úplně se narysám. No. Už se hraje třetí třetina, nevíte někdo? Tak už bylo pro ten loader, ne? Dva loady, výborně. To jsem potřeboval vědět. To tady jich padá! To je úplně úžasný. 100 metříků. Tak pojď, kdo dřív? Pojď, kdo dřív? Už bude konec? A jak to je teďkon? Pora 4-2? Teda 2-0, ty vole, 4-2, 2-0. Prostě někdo nechodí pro loadouty, co to je? Já jsem ho měl vzít tím, ty vole. Já ho měl... On mě už taky loadout. Kde ho vzal? Ježiši Kriste. Porad je to 2-0. To je možný. Já jsem tak tupej. 3-1. Začali jsem minut, tak prostě nevím, co se za 10 minut konec. Já už 10 minut konec, když... Jo takhle, že se to ještě prodlouží. Aha. Tak si jdeme dělat na loadout sami, no. Výborně. Všichni okolo mě budou mít loadout, jenom já ne. Bounty target identified. Have a little fun, yeah? Au! Do psí prdela! Pardon. Au! Maj za to. Ah, bože. To není dobrý tady to. Tak jdeme další. Tak dáme, nebudeme dávat na střídečku. Rapid je ve hře, ten ani nezačal ještě, takže nevíme, jestli hraje, nehraje, s kým hraje, ne, s kým nehraje. Všichni hrajou. Pan Krista nevím, kde je. Lucky. I'm Groot. Krásný přezdívky. Já nevím ani, kde je bráška. Že by došel. No. Ještě nedošel.
Tak. A jdem na ní. Reberty budou rychlí, to je 10 minutovka. Mezi tím určitě někdo doběhne, protože bude konec hokeje a bude chtít hrát minimálně na sraný. Tohle není úplně dobrý nápad na... Nechybej, zastřel někam jinam. Zabijel oba dva, prosím, ty MP40. No, svítilo mi sluníčko přímo do obličeje, no, když jsem jel, takže to bylo úplně výborný. A na místě to pak jdeš skoro lesem, takže jako tady to už je to dobrý. Tam to není žádná tragédie potom. Spíš začal, když jsem dorazil do místa, tak už začal foukat docela vítr. Preparation's done. Time to deploy to the war zone. Jedna. No výborně, teď to už je to doma. Mínu ta do konce. Tak můžeme očekávat, že jakmile to skončí, jakmile pokoříme, tak budu aspoň už minimálně vdu. Tam jdeme na střechu, ne zase. Tak si děláš prdel, jak on to rozchází takhle rychle, to mi neříkej. Nedivit! To je strašný. Tak to máš pravdou pistol, tak si to užij, ty vole. Tak jo. Já už nechci umírat. Nechci umírat! Kde to hočí, dáma? Vidíš mě? Nevidíš mě? Vědečně. Ty vole, mám se spadnout do vody? Enemy UAV active. A nevím, ve kterém patře je, ty vole. Enemy UAV active. UAV active. Tak co s tím dneska mám? Chápete to? Já to nechápu, trošku. Nemí to mimo mě úplně ta hra bych momentálně. To se nehraje, dvě minuty. Tak já ještě chvilku vydržím. Aj. To je strašný. Tak, hop. Že mě nezabil. Jo, já neříkám, ale jako ten, když se začneš pálit dřív, máš dobrou zbraň na to. Prda lidi. A tohle se mu povedlo jako jak. Budu se to prostě podrazit. Dneska není dobrý den, dneska není dobrý den. To není možný.
Michale, díky za 100 hvězdiček, ale to je jenom moje ostuda. Já jsem zase 6krát mrtvý a... A ještě jsem nikoho nezabil. Fakt jsem ještě nikoho nezabil. Ale děkuju za tvou podporu. Tady prostě nic není, tady je akorát mrtvola. Vybraná mrtvola. Pistol, co mám já. A jinak nic. A tam je týpek u toho loadoutu. Tam běž, já tam nejdu. Jidop! Tak kdyby mě to moje zbraně. Ne, tam nemá cenu chodit ani, tam teďko bude úplně narváno. Tam je týpek. Kde jsem teda. Pojď, tady bude klid na střeše. Není tady klid na střeše, vole. Ty tady hned. Čtrnáct sekund chill. Tak, 22 metrů, je nahoře, výborně. Co to bylo? To snad ani normální, ne? Abych takhle začal kašlat z ničeho. Třináct metříků. Ne! Ne! Prostě to je time, au. Ne, tohle to. Já už potřebuji ty dua. Já ty sola prostě... Husa! Ten zmrt. Pardon. Takhle bych neměl mluvit. Ale já mám to, ne? Kam šel? Zrovna než nabijím. On tady prostě čupí. Level 1. Tak jo. Tohle to je prostě neskutečný. To je prostě... Kde seš? Tady seš. To je prostě... On tady pořád čupí ten level 1. Ale to nechápeš. On tady má začupaných 7 kilů prostě. To je prostě první zbraň, kterou on vyexpil, tak je tady to. A bude to prostě hrát. A bude s tím vyhrávat. Au. Ne. Nasraný tu stále není. Začínám být nervózní. Tak zase dáme jednu auto. Už to snad půjde. Rozhýbat ty ruce. No musí se někdo přidat asi.
To je divná písnička. A máme tady něco novýho. Oni fakt začnou dělat teďko ponovu bundle na Swissku, když ji nerfnou. Ale možná kvůli tady tomu bych to bral. Ne protože se mi ta zbraně líbí, ale protože není to vůbec špatná. A jednu věc jsem chtěl udělat. Operátory. Už tady máme tady toho. Tak mu dát nějaký finish move. Nemůžu. On má jenom jeden daný finish move. Aha. OK. Ale může člověk hrát sám. Vždycky to jde. Zajímavá hudba. Málo s ním hraješ. Jako s Ghostem, když s ním hraju jako pořád s Ghostem. A nevím, proč tam má zamčený ty finish movey. Mně to přijde divný. Že když otevřeš nějaký finish move, tak můžeš někomu přiřadit, ne? Přiřadit. Což je divný. Když jsem třeba tady tu, tak finish movey máš otevřený, aspoň random nebo tak. Ale u něj prostě ne. Zajímavá věc. Co vemem teď? Tak vemem Milano klasicky a letarží. Václave, vítej, díky za like. A Martine, taky vítejte, sobotní večer. Uhej bude. Tak, hudbu vypnem, jdeme na to. Check your gear and weapons, we go soon. ZRG. Skoro si neumím, co se to naučil. Enemy drop a GAO. Au. Jak je? Hele, vysílám 39 minut a už ztrácím nervy normálně. Protože to je docela blbě. Až mi opravdu řekl. HDR. To bude fajn tohle hra. To než odkud jde přiletí na 1000 metrů, tyjo. Já ho ani neuvidím toho týpka. Je tam někde. Ale už ho nezastřelím. Kde jsi schovaný? Tam seš. Zatím to nejde. Blbý timeouty. Teda timingy. Timeout. Celkově se nedaří teď momentálně. Nevím. Asi hituju špatný části těla. Pavle, vítej, díky za like. Tak jo, nejdeme tam sami. To bude bolet, toto. Aspoň jeden kill, půjdeš. Tohle je velký špatný, jo. Z toho zase nebude zbraň, tak už mě z toho bombe, jo. Seber to! Tak, ten letí. Moje bounty, výborně.
Výborně. Chcem pro zbytek peněz. Se hodí. Tak. Dobrá, nemáme náboje do tady toho. Máme. Výborně. Tak, jdem na ně. Tady máme nabitý. Já vím, byl jsem hrozná vyžírka na ty dva, ale tak co naděláš? Kill je kill? To kope, i když to máš zamountlý, ty vole. To není možný. Tady někdo korunku vzal, jo. Není možný. Potřebuji jinou zbraň. Akutně potřebuji jinou zbraň. Fakt. Fakt. Dva. Výborně. Opa. Jdem tam. Ne, neskáče to. El Rapido, vítej, díky za like. Jsi dorazil? Tak doufám, že se ti to bude líbit. Hajzl. To bylo toho loadoutu? Ty vole, ještě někdo. Bylo ze spora, ne? Odkud to bylo? Nevím. Fakt nevím. Fakt nevím, odkud to bylo. Odkud se mě snažil sejmout ten D-back. A jdeme někam porad, je tady ta korunka? Co tam dělá? Jako výborně jako je to. Skoro free kill, jestli to není cheater. Aha, to asi cheater. Nevidím ho. Ale někde nade mnou. Není tady nějaký bug, že by mě jako jen tak jako sejmul jenom proto, že ho neuvidím? Já nevím kolik. Odkáď? Nemůžete mi se vážně, ne? Kdo mi tady kde střílí? Up! Si nedovolujte to. Tak. Jau. Tak to je cheater nebo ne? Já nevím, že na to vystřelí. Se mnou hraje, ty vole, normálně ten týpek.
ty vole, hraje si se mnou. Jo, on je nahoře, ne? Nejspíš. Uj! Jaká draku, hele, to vůbec to nejde, vůbec to nejde. On prostě tady někde za mnou, ten týpek, a hraje si se mnou. Chápeš to? Ty vole, to je někdo z vás, že jo? Takže jsem absolutně neviděl toho týpka. Nechápu, nechápu. Nasrané, vítej. Jsem jeho kořist, tak když nevíš, kde on je a on o tobě naprosto ví krásně. Ježiš, to je... Surprise! Learn from the loss and come back. Tak jak má zapínej, že jsme tady netrpěliví. OK, jsme vyhráli. A teď musíme vyhrát tady to. Čup, pojď. To mě mi dávno zaplý. Co je to, hokej? Mhm. Dej mi pár minut. Ty kráso. Tak asi dám rebert teda ještě jednou. Přijdem STGčkem. Co neřeš? Ne. Jo. Takhle, no nebyl to Cooper, bylo to STGčko, no. Aspoň někdo se mnou hraje. Hm? Jako jo, no. No jasně, STGčko je meta, ne? To hraje každý. Jenom já ne. Tak jsem ho chtěl vypnout. A jak se mu to nepovedlo. Fakt je tohle hudba outa. Mně se to prostě nezdá. Jsem neměl jen zabijet. Enough training. Now you fight a real enemy. To byl vás zbraň. To se nám dá něco hodně špatného. Já jdu rebert jenom proto, že na sebe to takhle zapíná. Tak pojď s náma velkou mapu. Ne, jak ze Stronghildu, ale já jsem tam dal hudba do auta, takže jako to, jaký má Facebook výběr na hudbu do auta, to už je druhá věc. Bohužel není Vargo, kde jsem se, no. To tam mám hozený jen tak. Execute all targets in the AO. Hey, Slack. Not done in yet. Nikola, you guys are like. Enemy soldier.
position nearby. Marking targets. Cleared hot. Got your request. Cluster strike is active. Tady zavol sám, nebo co? Nearby. Enemy UAV active. To je hrozná blbost. To je hrozná blbost. Má nechciš nabíjet. 18 nábojů to se děje. To je strašný! An enemy team is hunting you. Don't become prey. Enemy soldier nearby. Boss. No běhal starý jak splašenej, vole, co si mohl jako na to říct? A cože? Já chci loadout. Už by mohl být, ne? Kolik tady padá loadout? Gas is moving in. New safe zone highlighted. 25%. Ne! Vole, to jsem neumřel. You've got a second chance. Make it count. Že hlavně, že jsem... Myslím, že je bundle? Ten bundle je takový docela jako... Vojnič. Enemy UAV active. No mě. Fakt mě ne. Si to měl dostat úplně sežráno největším možným způsobem, jakým to šlo. Já si to ještě vemu, neboj se. Až mi doběhne čas, tak si to zaběhnu. Jsem pisknul. Yes, he's moving. S
Sa mi pistol kytary. Będę sobie bossić chlapa. Děláš si prdel ze mě. On to prostě přijde tady. Tak už tam nejdu, už nemám zbraně. Výborně. Jsem dopadl lidi jako první, ne? To je nebo jak to je. Ty vole. Nevím, jestli je tady to dobrá zbraň na tohle. A ještě když tady nemám ani jednu bedinku. Ne, on mi šel záda, jak to? Ty vole, já ho čekal z druhé strany. Neskutečný. Neskutečný. Myslíš, že něco koupit, výborně. Enemy UAV active. Watch your six. Resurgence will be gone soon. Výborně to udělal tady. Prices are back to normal. Tak. Jdem do zelničky někudy, no. Tohle nechcem. Tak. Michale, díky za like. Vítej, vítej, vítej. Carlosi, čau čau, máme se. 20 zásobník, tyho, na prdící náboje. To jsem možná ani neměl dělat. Všichni moje dívka. Hop, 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 hop. Reinforcement disabled. Tak. Get to the new safe zone. Gas is closing in. 10 remaining. Keep fighting. Enemy UAV active. Záda! Proč porá musím já dostávat záda? Ale koukal jsem chvilku. Ale 4-1, jo? Takže víme. Já jsem viděl jako, že... No nepočkáš, pojď. Já jsem viděl... Jako když druhou třetinu, na druhou třetinu jsem se vrátil domů a ta se mi teda moc nepáčila. Nedávám pacha, no jako, ne no. Než to bylo dobře myšlení, nazdár! Čus. Tak co, spokojený s okejem? Určitě, no. Jenom mě tam sral ten na konci kempný, kámo, on se nechá ten demet vyloučit úplně zbytečně a pak vole přijde. Posled reakci a zase fauluje a zase jdem do oslavení, vůbec zbytečně, úplně zbytečný. No jo, já jsem viděl jenom druhou třetinu a to se mi nelíbilo, no. To byla bída, to jsme hráli bídu.
máš. Slyšel jsem zrovna velkolepý usrání. Jo, 1-3, to tak, taky krásný, gratulka, jo. Většinu neznám. Takový ty obyčejný čechářský, no, skupiny. No, tam punkový. To, co ty neznáš, zubra. Tak. Já se s nima stane za loadout. Tady to je divná muzika, fakt, no. Že je to divná muzika. To oni to vždycky musí nějakým způsobem zkazit tu hudbu. Hej, bude, co si hořil týdlu? Co, já jsem hořil týdlu? Já měl studenou večeři. Ale měl jsem zeleninu, odpoledne jsem měl zeleninu s masem, no. Jakože studenou má zeleninu. Ne, ne to ne, jako. Si já srandu. Co hurá? Hostile drone. Já jsem možná zpátky nože. Hovada, hovada, hovada. Tak já jsem úplně kuřecí. Ježišmarja, hej bude, já musím vždycky cíknout dřív než ty. Nesmíš cíknout dřív než já. Musím právě, protože nechci, abys mě sledoval, protože můj jako movement po dnešku koukám, že je docela hodně. Já jsem něco jako Norsko proti Česku, víš, já jsem to Norsko. Aha, no tak já na tom nejsem dneska jako nic líp, taky. Tak ty jsi jak Češi ve druhý třetíně. Jo, aspoň. Okej, okay. Ty myslíš? Já jsem furt Norsko. Tak a nebe. Chceme i svůj loda, tak já bych šel. Tak jako můžeme jít i pík, jako no, nahoru. Pojď se rozehrát. Gas is approaching your position. Get to the safe zone. Cash drop on the way. Až teď to bude, ať teď se bude dařit, myslíš? Na straně prvně budeš hlídat, tak je to dobrý. Hostile drop into the area. Watch the sky. Kam že jdeme? No pík, helina, nahoru. A jo, vidím. A já jim mám zaprvený. Oni už tu tamhle setaj. No jo, trošinku. Jednou se trefím. Jedem po to teda. Dobrý, šel z dolu. Jde dole. Tych paráky jsou všichni. Tak, fairway boj, ale já nemám zbraň. Krak, kurva. Jiří, vítej, díky za like. Odkaď, kde jsou? Já to potřebuji vidět. S čím mám pomoct? Dole? Ne, mrtvím. Nahoře, nahoře, kurva, jak jsem tam. Píčky. Tady tím ale nenosou. Šli dolů? Proti mě. Vidím hlavu. Ne. Tam má poslední. A jenom na hit podle mě už. No dobře, ale já měl blbou zbraň v těkom ruce. Your teammate is in the gulag now. If they survive, they'll rejoin you. Krek, jenom krek. Zkouším novou citlivost, jo, protože musí ještě nějakou pomalej s tou citlivostí, jak zkouším větší citlivost. Pohodě. Jsem rychlejší s touhle, no, právě. Jo, jo. Dívám, že jsi. Tak. Připravený na fight.
2 killy, jo, mám, kde se nejsem kivovat. Jasně, já jsem tam se sekal, je to druhýho vlastně. No, žádný. My jsme v gulag, to si půjdeme. No já to byl taky jenom jedno, nebo já to byl jednoho, nebo ale. Oh yeah? You win this fight and you return to the front line, but if you lose, you're done. Yeah, I'm gonna save. Yeah, I'm gonna save. To se mi daří, veš, uvidíš, bude si dařit. Je tam 1000 dropů? Jo, dva, koukám, že tam někdo nečupí, zatím to nevidím. Pojď pro drop, pojď pro drop, pak mě pokryj s dropem. Což můj kuši, jo? Okay. A tady ještě nikdo nebyl. Tak pojď. Ok, máme fully loaded, mám rád. No, ty máš fully loaded, ale nemám nic. Nahoru. Chceš, já se podělím, pojď, hodím. Ne, ale dobrý, ale dobrý, dobrý. Mám 100, mám ještě z gulagu. Tak. Máš plát? Mám jeden, ne? Mám. Ale už tam padá na drop. Ne, padá dál. Tamhle to dá, tamhle. Jsem na něj, nebo ne? Já doufám, že to byl ono, teda. Je to hlas. Mid-caliber here. Jo, díky. Aj, ty, já jsem dísný. Jenom trošku pochybuju, že tam bude sám, no. Jdem tam, teda? Ještě vybíráš? Ano. Já budu muset tady plátit, vlastně tady ležeš a už jdu. Okay. Já jdu jen tak nahlídnout. Co se tady teda vlastně děje? Já mám jeden snap, no, ty vole. To tady bude lootit, kámo, podle mě, aby vykoupil kámoše. Já nevidím ale ani, že by otevřel dveře. Tak on tady, on byl vyropat teda asi teda. Ne, jsou tady dvě mrtvole, to asi už před... Vyšlí. Ale Helenu vzal. Bude to vědět, on byl na oknu, že jo? Tam jsou dva. Jsou dva, v té Heleně jsou dva týpce. A kam letí, viď? Na věžičku. Ňupy. To nebyl asi ten týpec s tím loadoutem. My jsme tady, jo. Ty máš HRK další 60 návod. Já jsem plnej. Cancel that. Okay. Mně chybí poslední plát a jsem krom snippy full. A do snippy full fakt nepotřebuju. Tady jdeme pro bounty. Bounty bude dobrá věc. Tady otevřený dveře? Jo, byly tady. Ale nevybrali to, brali tam na rychlo. Jo, je to tady hned. No, jestli to je ta naše heli. To je no, jsou na střeše. Nahoru, kámo, tak jsem tam ustal. Sledně žebříkem, ale koukej. Proto je tak těplý fungovat, ty vole. Já tam nedostřelím. A tady, ale už to vidím. Target is down. Marvelous. Ah, zizi. Thank you for the like. Mě ho tahle nejde už hned. Nahy. Crack. No tam mám, zabili tady do lesu. Mají to přes zonu, viď? Takže jsou vlastně jakože naši, no. Chce pohlídat?
Já nevím, tak máme tady ještě, tak já jdu vedle tebe ve Shepherd Bounty. Jestli to budou oni nebo ne. A oni tam mají ale balon, jo, takže oni můžou klidně jít na balon. Jo, no, tak a pak je budeme mít zádech my. Je to docela napřed. Přesně, nevím, to vydáme na cestu už asi nevím. Už jedou autem, jedou autem. To bylo co? Byla střelba na mě, ne? Jo. Proti. Jsou u shopu. Jo. Já nevidím. Ve vzduchu. Já umím s nima takhle lítat, tím ještě to těší. No. Ale rozdělili se. Kudy se leze ven? Kurva. Dobrý dveře. Jdu. Beru dva. Hej, vole, on vzal auto ten zmrt tou bountynou. No? A ty vole mi utekly. Chceš ghosta nebo když tak? Tady jde. Hosta! Je down. Ty vole. On tu není. Já jsem někdo uchyndil. Tady je. Jo, zabij ho, je úplně na dodělání jenom. Dobr... Ne. A jdu za tebe. Tohle to bylo špatný pro mě. Ne, já jsem nabíjel, mám 4 náboje. Sorry. Hodě. No, když se zvedneš, tak je to na pič. Když se zvedáš s prázdným zásobníkem, je to na hovno, tak. Ty von tu kušek si vzal, pouštěj další. Jo. Porád někdo k nám? Bude lepší hra, věřím tomu. Byla v pohodě, ty vole, to škoda. Nebodí, bude líp. Ale na oktagonu. Jo, vy dneska je Vémolan s tím, ne. S Marpem. No, teď na to tuning, teď konci to. A? Ještě nic. Nevím, na tom. Vím asi vaše kontráče. Já myslím, že to bude plný Facebook, plný Instagram a všechno, všechny ty krátky na hudu. Myslím, že to je zrovna to, co mi neuteče. Jo, ale jako lepší jsou lepší zápasy. Jako... Strašný box, to je hrozný, já na to čumím, kam to streamuje. Sice kvalita strašná, ale kámo, to je strašný. Co se pusinkujou? To jdu na ně. To je tady nějaká? Enemy dropping into the AO. Na půli. Můžeme dát i sexy muziku, ale. Nebylo to úplně nejlepší. Já vím, co musím změnit, já si musím změnit už ty molotovy, protože jsou úplně k ničemu. To je zražně pomalej, jestli se to. Enemy
Zbytečně uběhanej zmrde, ty vole. Zmrde se Slimkou, ty super vyjebanej, ty vole. No má nahyb, ty vole. Jau. Mám nervy z takovýhle kretén. Jsem nervní ještě z práce, sorry, jako. Au! Hodě. Ne, já se budu krotit tady. No, teď. Vadí to hodně, vidíš, mluvím prostě. Mně ne, hele. Se koukni, jak tady mluvil vybrčenej. Jo, ale já se snažím krotit, ale přece jenom mám jméno nějaký tady nasraný. No, teď právě. Zatím si se neprojevil. Ale snažím se krotit, ale já když mi takhle snudu se, já se pak vole neznám. A pak jsem schopný jít a rudý hovna. Lemon Saya z Vedohry. Gas is closing on your position. Suggest you start running. Heads up, lads. Cash drop inbound. Secure the cargo. Holky paří, ty jo. Nevím. No jdeme, vyber si. Ruiny, jasný. Tak jo, ruiny. OK. Je, tam byl nějaký fialovej. Kdo dnes nemluví z prostě... Já jsem viděl fialovej kouš, že jo? Moc. Jo. Jako jo, od té doby, co hrou Warzone, jsem začal mluvit prostě. Ne. Jeho nejprostější slovo, co stalo v hrutě Warzone, byl asi prděl. To ne, zase, ale jako... Nebylo to tak moc, jako to je teďko, no. Nebylo to tak intenzivní a tak často. Ty jdeš pro bounty, jo? Ne, já jdu pro ty pitky. Já mám ještě jedno. Pod auto jsem hodil minu, takže to není vůbec safety to auto. Ne pro tebe, jo. Míro, díky za sdíleníčko. Já nevím, kde ten týpek, tamhle běží. Rozdílej mu to taky. Ty vole, ne, jak to udělal ten týpek? Jsi safe, zůstaň safe. Ne, nejsem safe. On ke mně půjde, a už ho váže molotov. Ke mně. Já jdu za tebou, nejdu za tebou. Já jdu někam dál. On mě našel, už nevidí, jde mě, díky za like. Rozňaňanej čeček, tady nerušil. Mě rozdět náboje, ale tam nerušil, ještě jsem střílel. A stejně no. Nevěř takovým lidem. Já čekal jednoho. Čekal jsem jednoho. Ne dva. Překupujte, ale nabijem si pěsti. Jsi zase v jiném gulagu, co? Jo. Za chvilku na mě nebudeš mít nervy. No, mám to svědčilo, a mám to bez svědčit i tady. Kolik jsem ti nechal? Hodně. Jak tady to člověka prostě baví, že tam zamontne, tyjo. Bude gulak. Dobře, nechci vám vyděkat, okej. Klub sráčů. Je, tak si jim neprohraju po každý gulak, kámo. Já taky. Ale nekecej. To nekecej. Kámo, tohle zabůra je moc hezký, ale... Já to asi seru. No, bych na to taky seru, no. A tak běž co nebíš cloudoutu asi, no. Reloadout, kámo, proč mi to hodilo? Nemám to hodilo na ten kontent. No. No, ten loadout byl nějaký mat. Jako hustý, jsem myslím. Jo. Ale to zase, je to asi v kopičkách, takže to je docela dobrý.
To je to úplně to nejhorší lokalita. Odkud to si všichni na záchod a za 15 minut se sejdeme, až tam doletím. Kouřím, je to vidět. Coca-Cola ledová. Kouříš ledovou Coca-Cola, jo? Jo. Výborná věc. Až výborná, jo? No, jako chutnat jako Coca-Cola. Jako když, nevím, nalej si kolu, tak tady to je to sem. Fakt, jo. Hm? Jo, já si nedokážu představit, kámo. No tak když... Představím si třeba jahodovou příchuť a tady ty věci, ale kolu, to si nedokážu představit. Kámo, no. Však tam letí ten zmrt. On letí pryč, ne? Jo. Máš MG v ruce. Jo, umarkuj ho k smrti. Hele, máš 2 kila. To je dobrý základ. Už ti chybí jenom 3-8. Ne, my jste tady boučů 500%. Proč myslíš? Tak to dali si lout tam. No, nečupí. Jo, už jou. To, taká on má zpící, to je chápeš to. To je prostě, konec tohle, to jsou prostě dua, no. Ty král. Ty píči, to jsem nezažil dlouho, kámo, v BR-ku brokovnici. No, tak teď zrovna. Ty vole. Angelino, díky za like. Všichni vítejte. Všichni jste vítáni. Nevadí, bude to lepší. Věřím tomu. Tome, díky za like. Hele, já mám průměr za všechny hry jeden win z 20 her, takže teď už by se to mělo nějak blížit. Tak. Ale fakt ta hudba do toho auta je prostě divná. Jo, to jsem... Dáme Elbas zase. Hej, hudba, prosím tě, na tu písku. Mi ji napsal, včera jsem ji zajistil. Tak mi dáš maila, mi pošleš a já ti ho pošlu maila, tu písničku. Matfix, a nenašlo mi to nic. Je to kurva hledal jako Matrix se skurvenil. Matfix, no, mi psal taky, Matfix, Matfix, a to Matfix, Matfix, a tam. Ještě ten Matrix. Ne, you fight a real enemy. Já ti to... Ne, mladá, už to má, já jsem to chtěl najít pro ní, že jo. To našla, jo? Mladá, našla bez něj pomoci, vole. No, tak šikou na holka. Jo, ona se vlastně to hledala s Shazamu, přes tu stream. Aha. No jestli takhle šikuná i v jiných věcech, tak to máš vyhráno, hele. Je vycená, machraň. A jo, takhle. Tak to zase není dobrý. Jdeme hned, jo. Jdeme hned, jdeme rozstřílet. Já se jenom ruce proklatí vysoko. Nejdeme sami. Já mu čukám jeho prd. Jeden tým, druhý tým, ale minimálně dva týmy. Jo. Enemies dropping into the AO. Targets are up. Crack. Supply box marked. Secure the goods. Pardon, stop, prosím. Tak,
Jo, ty jsi to vzal, protože to bylo prázdný. Pojď, pojď, půjdu. Jdem nahoru, ten je k ničemu. Nemáš armadu? Ne. Jde na mě, jde na mě. Jdu do toho. Jdu na je mrtvej. Tady máš armadu. Já jsem dobrý, v pohodě. Ale on je zpátky nahoru. Doufám, že na nás takovou momentálně neskočí. To je na výrat, to je na výrat. To je na bala, Ne, on jde někam dopryč. Tady už neví co. Next objective updated. Ten na nás tady bude chtít počkat, ale nemá šanci, chlapec. Máš tady všude pláty. To je dobře, že toho neskoušel. Jo, mám jedená. Ne, říkám, že jo, já nemám naplátováno. Ty vole, já si hraju na Rapida. Rapide? Chceš to vážně pokoušet, ty zmrde? Nevím. Always. No, to je za buzeranta do píči. Jebanec, ty. You've got gas moving in. Grenade out. You... Co to je za kokota? Nedej tam. Měl lepší pozici, a měl aspoň optiku, já měl hovno. If you survive, you earn your freedom. Jak to měl, vole? Hrášek ve svém tátově měl, vole, buzeranty, ne? The fight has begun. Jdem na to. Get ready to tussle, you're on. To je náš klub tady, jo. Klub rváčů. Za ty šutry přes okno, vole. Čemu ty okna jsou, jako? No. Říká? Ty vole, nemám zbraň v ruce. Pravá, respawn. Pravá jeho respawn. Ká, střeverem. Tohle jsem byl hrozný. Díky. Použil si tady jenom movement sračky? Buzeranté. On tady stojí u Luta. On je u Luta. Teda u Lodu. Ten má degeš. To je normální degeš tady ten týpek. On jde zase nahoru, ty vole hovado. Podaj něčího. On se zabil trakem. Ne. To je hovado. To je debil. On si nezal ani lov. On se zaujímal ten debil. Ne. To je nová karma. Jako, jo no. Zmetek, tak nás tady. To se mi líbí. To jo. Já jsem to neviděl, já jsem viděl, že mrtvý najednou. Objective found. Move to the next location. Sebral byl jenom náš vlastně. No ne, on tady měl ještě svůj, ale ten zmizel. Oni umřeli oba dva už. Já chci najít Ristot. Zmizel, tak to vypadne ze hry. Jo. Takže otravnýho člověka máme pryč. Přesně tak. Je to ta hra krásnější. Šel nás aspoň vybrat, on nás nešel ani vybrat, si myslím. Pojďme 5 kilo a koupí šufku a koupím loadout. Máš to tam? No. Takhle to pro mě rychlejší. Já koupím lupko ještě. Jo. Já si jdu doplnit munici a tady ze sebe... Jo, on mě vybral teda, týpek. Řekni, kde mám pouštět lupko. Podle uvážení, já si jdu pro munici akorát a... Kde je tady ta munice? Já ti hodím AR kapku.
Jo, no, možná. Mid-caliber here. Dík. Glossika. Hopa. A hopa. No, Richter. Můžem vzít balón a letět na ty debile a pustím ji v kop. Jo. Jsi na to. Jo. Allied UAV overhead. Aha. Tam čupě, oni tam čupě, oni půjdu na vkuká, ona pík, 100%. Já ho hledu, jsem potřeba čekat na lanovku, teď koncentru s ní odlítám. Jo. Kámo, ale tohle je trapný. Já to nechápu. No, mě by čekal na hned. To samou zbraní jsem paní cílel. To je fakt černá. To je divný už. To prostě bylo. Tak mám trošku problém, no. Nemám peníze na tebe. Sorry, a... kámo. V pohodě. Sorry, jo. Kámo, nechápu to prostě. Já měl stejně nula peněz. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Pohodně. 6 kg, ale... měl jsi sečel. Kdo, no, 5 kg, ale. Výborně. Ale... kdyby to šlo, vej, to bylo pepta. To jsi chtěl, jo? Jo? Tak jak jsi tam dostal bez toho? Já jsem to vůbec toho? Neviděl. Já jsem to neviděl vůbec tu lanovku. Teď už máš to field of view, že jo? Já jsem viděl stín akorát. Jo, já jsem neviděl ani stínka, já jsem viděl... tam. Ať se tam mají rádi, hele. Pro mě, za mě... oh. Tak. Jsme uvnitř. Šup jenom nade mnou. Něco mimo... mimo tady tu bláznovinu. Bude rakety, a se to bude sniper náboje. Ne, sniper náboje. Já potřebuji nějaký kontrakt někde jinde. Tak, podívám se. To je bounty. Jo, ok. Tak bounty. Pak máš tady vstupní kryt. Jistě, pane. Drž si, ale je to na tebe. Hlavně chci peníze na tebe. Oj, pojď sem. A je, je. Nemíne. To mě hodí. Co? Masku? Tu masku. Jo. Jako mám pásek, viď, jako. Trošku trapně, že tady pro kamaráda nebudeš brát něco sebou. I... kdy, jako za úkor toho, že by si byl pomalejší. Vidět je to třeba stále jenom můžeme, víš, kolik dostává. No, ten je úplně mimo. Tady už byli, no, týci. Takže někde nějaký shop. Tady je shop, no, ale to musíme nedovolit, no. Opatrnej. Radíme, díky za like. No, opatrnej. Chceš, že nemá rychlejší, jestli si chceš vždyř tohletou věc. Tímhle, veď? Jo, asi trošku jo. Tady to procházeli fakt opatrně, ty vole. Já potřebuji jenom 5 kg. Nebo nějakýho frajera s penězma. Taky, hele, 5 kg. Ty jo, tady pode mnou? Jo, no. Enemy soldier nearby. Já jsem si uvědomil, že tam mám v okno, ono to je pro celý okno, víš? Ty jo, to vypadá krásně vidět. Jo, no, tak s tou kuší máš jeden výstřel, ale já jsem měl... Ty to tady tady mám, kamaráde. Chvíli počkat, vole, tak...
Ne, nedostal. On dostal hrozný facku, ten týpek se stanem. Možná jsem dal se stanem, tak neměl platiné týpek. No, ale já nemůžu střílet z kuší přes okno, ne? To je v prdeli. To nemůžeš, jo? Ne, neprostřílíš v okno, zůstane ti ten výbušný granát, ti zůstane u tebe. Oh, to je píčovina. Hm? Pajo, víte, díky za vlak. No jo, no. Hey, Amerika. Aspoň něco málo klubovýho. Malý ukázku. Antoši, vítej. Zalejči. Něco tam pouštíš, jo? Něco málo. To je něco málo. No, Facebook výběr. Tam musí Richter hned ze startu. Wow. Chci svůj nůž. Jinak to nešlo, pane. Richter hned ze startu. Jo? Asi, já ho netrapil. Kde je ten můj nůž? Prostě ani tu pistolku neumí držet normálně. Já chci svůj nožík. Nemám svůj nožík. Nearby. Practice is over. The real fight begins now. Tak. No, že to úplně hrozně. Ale mám se úplně výborně. To je velký znám. No, na hezme to na vítěznou, kam? Vítěznou? Tak pojď tady odpůjde. Pojď špíderu. Jo. Jo. Já bych šel tady ty tři budovy. Ty by mohly být docela v pohodě. Ženy, vítej, díky za live. Ty vole, zase taková hromada vypadla. Čím on skapou na těch penězích v tom moři? Ty král. Bounty target has been marked. End them. Ty vole, tak ty hajzle. Je tam. Je krek. Vzadu. Enemy UAV active. Jo, on nikam nešel, on tady zůstal ten odsaz. Ty krávo. Ale nemáš něco do snipy? To je jediná zbraň, co mám, víš? Nik. Počkej, tak náhle, já ne, dobrý, vedle barák. Barák se tam. Chce hned skýňovat. Ale jdu píči. Zůstaň tam v klidu. Já mám jenom pistolku, ty vole. To bude asi bohle tady do. Který okno? Nevím, ne, oni se schovali. Vyskočil ven, ven, neskočil. Vyskočil ven. Prý. To je jenom štíplo, ne, úplně. No, stačilo tohle tady do. Mám akorát becák, no. Ty vole. Ty vole, jdu.
tady přines pecky frér. Děkuju. Oh. Pěkně, ježišmarja. Pupr jel tam. No teď právě ten děl označil, aby si ho vzal, když tak. Fialově, já ho mám teďkon. Vememe bounty, balon, loadout. Jo. Dobrý nápad. Tak. Have a little fun, yeah? A, ten na loadoutu kamaráde jsou. My nadletíme, ne, fréru? Jo. Tak já mám toho Coopera, tak já se toho nebojím teď konečně. Oni tam čupí, jo. Tady je přede mnou, přímo přede mnou, přímo přede mnou. No dal mi, no, dal mi. A ještě jeden tady někde. Jau? Nevím odkaď, jdu dopředu. Tak tady byl tým, tady se fajtilo. Ne, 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 to bylo někde tady tím směrem. Moc se přilítla kulka. To je jeho teammate, vole, starý lutič. A utíkač. Je to možný, pojď si prolout. Jako on neotevřel padák, jo, mi řekni. Jdu koupit druhý drop, ty vole, mám takových peněz. No, jako mohli bysme, no, aspoň selfka. Tak já si nechám HDR, teda asi, no. I když... ne. Ale tím to předává. Repositioning. Tak já tam ty zbraně nechám, no, teda. Pardon. Tak já jsem mu HDR-ku teda, no. Ale nemám nic za close, no, mám XM4. Snad bude zdatná. Já ti něco vzít, hodit. Ne, počkej, má jaka. Mám na close jak hovor. To máš. Tam nedaj tě, no. Já už si jen loader brát nebudu asi, no. Tak já ti dám na selfku, pojď. Dal jsem si selfku. Jo, okej. Tak koupím jufko a pouštím ho rovnou, protože mám ještě precák. To je hrozná prasárna. Tome, díky za like. Jak? Hezky, pěkně. No to jsem tady našel. Našel velice dobře. Hodím ti prachy na precák. Mám precák. Já taky mám precák. Nic nechce, musím. Tak dobrý, tak si nechám nic. Ale ty kumy zmizeli, já jsem je neviděl. Tady. Jo, tady někdo jiný. Tady. Tady ty psi. Mám ghosta a zase mám ty vole. Já se to musím pak změnit. Když tak mi to připomeň, že až budem někdy v lobby, že bych si měl změnit ty molotovy, protože ty molotovy jsou úplně k ničemu. Jedinu myslím, jeden týpek tak ubil, tyjo, že jsem z toho byl úplně uchvácený. Ale to úplně k ničemu. Tak. Jak, level 4, výborně. You got gas inbound. Safe zone relocated. Level 6? No levelu to docela skáče. Move to the target area. You don't have all day. A tak jo. Dobrý to je. Jdem dáme, jo. Je, jo, asi jo. Aspoň se dostaneme do fightu. Tady bude pod náma, ne? 200 metrů.
Ty vole, a padák nic? To je asi bordel. On je tady pořád, ale ten výpek. Pořád se tam objevuje. Pojď, listok. A jak to vidí tam, já? Kdyby tam blikal. Kdyby tam neblikal na Marce, tak... Tak taky věřím, já neříkám, že nevěřím, já mám seděl, že... Ale od té doby, co to držím toho jaka v ruce, tak level 7. Tady někde pod náma. Tady je. Ty vole! Ty vole, to jsem ale nevychytal, jako tady to. Slepší granáty, tohle taky beru. A před náma! Jau. Já ho nevidím, tady někde. Hážu, snap teď. Tady letí. Letěl pryč. Uletěl. Tady máš ještě sečo. A masku. Ale já tady to nechci. Tady je Mac, hle, ještě, ty vole. Možná Maca si vemu. Jo, to bylo lepší. Jsi Maca. Tak musí Maca. To mám taky na levelu 1. Ne? Máš na elfko, víš, tak jo. Okej. Okay. Repositioning. Nemáme shop. Já tam musím... Ty vole, tak mám mrtvice, tyhle to jsme. Kamera. Je hodně. Ty vole, ne. Další. Ne. Já jsem rozsvítil Jufko, oni byli, mě měli křížem, ty vole. Gulag. If you survive, you earn your freedom. UAV is out of fuel. Sure. Ready for resupply. Kushui. The fight. Co vám to nevadí? Ale mě to pozbudí. Kill the enemy while you wait. Two stones and a knock. Now they fight. Get ready to tussle, you're on. Go, okay. Don't Ty si tam lutíš, ty jo? Ty dáš. Trikal hivude. Ty si tam v klidu lutíš. Já si jdu pro ten drop ještě? Ne, ten už je mrtvej. Zabil si, jo? Jo, jsou mrtví, pojďme provreci, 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 naopak. Provreci, tady. Vreci, vreci, vreci. To je jiný SMG, to nechci. Ale prostě jsem označil věci. Já. Tady jsou další věci, to taky vybereš. On mi ukrad, ne, nekam mi neukrad. Já jsem ho ukrad. Lutil tě, no, ale vzal ti granáty a tak. Jo. Nazdárej, máme tady flička. Berry, máme flička, jsme dva. No. Ale moc to nejde. Ale co kecá, že to nejde. No fakt, to nejde. Mohlo to nejlepší, co si bude. Jo, mohlo. Já třeba teď hraju s Mekem, kterýho jsem někomu ukradl, takže... Takhle špatně na tom jsme. Jdem dál, no. Tady se fajtí před náma. Tady máme... Maximum gear. Ty vole, vyskoč!
OK. A step, jo? Hele, tak jsme čtyři. Tak je to dobrý. Ale, pěkně. Tak ať už jsou nastartovaný v lobby. On nám přišel zpátky, ztracený synáček. Jdu nahoru, jo, na střechu. A v prdeli jsem. Je to bol. Enemy UAV active. Fire! Frag out! Yeah! I'm still on the Máš ještě gulag, ne? Já jsem ji nezabil. Dobře to. Ten Meg je úplně kovnu! On mě učí STGčky na blízko, ty vole, to není možný, vole. Jak máš problémy? S prostatou, to je normální v tvém věku. Zase máme gulag. A teď je posledních 20 týmů do konce, že jo, tyhle. Příprava. Vítej v klubu. Káři 21 týmů. Se postavit takhle před to celý publikum, co je dole v gulagu a pustit to tam. A co je víš, Mendi? Ne. Jsem schovávat. Pane koncertu. A jdeš na to. Tak nevadí. Stavej se horší věci. Tak, kluci, napojte se. Písnička dobrá? Jo, že jo. Se, jako k tady tomu se docela hodí, protože, nebo hodí. Ten gulag vypadá jako takový Joe 5, jo, jako v nějakých těch filmech, že jo. Ale tohle si pryč. Prostě zpátky nůž, nebo... Takhle bych to udělal. Takhle bych to udělal. To ty nastavíš si svůj loadout, nebo budeš sbírat věci ze země furt. Ne, já mám nastavený, jenom já jsem si bral na začátek Ghosta a pak když jsme koupili druhý. Já jsem se pořád držel toho, že si máme rovnou to restock. Tak jsem si vzal místo toho rovnou Ghosta. A to nikdo nemohl vědět, že nám přijde chvíle peníze, že jo? No, teď... Jsem taxi. Jo, to je v pohodě už. Berry. A kde je? Uplakanej. Zdarek. Uplakanej už je zdarek. Zdarky? Jo, nazdar. No ty, čau, čau. Ale to si děláš prdel. Nazdar. GGV. Ježe. Čau. Škoda, že nejde friendly fire. Čau. Aspoň bychom zabili nějaký GGV. Jsi vykalenej na STP. Co je s tebou? Něco, že to by vás nezajímalo, to jsou moje starosti a... No já jsem říkal... Ti umřel jako... Křeček, že jo? Co? Křeček ti umřel. Cože? Prostata. Že ti umřel křeček, kole. Ne, fotr má nemocnici, Joši, já. Já, ty vole. To mě vítalo. Prostě, moje problémy teď mám... Tak nahoře, že jsou občas neholadám a nevím kam ho to dělám. Takže...
moc extrém, takže jsem rád, že jsem tady s vámi vůbec. No jej, tak tě vynervujeme. Rádě, dobře. A počítám, že páni, já potřebuji odbornou pomoc, to znamená nějakého psychiatra, protože lítá to se mnou oši, takže tak nějak. Jo. Bohužel oši. Tak se tady za chvilku dokupí určitě. A nevím, a mám to... Jo. To píči. Takže někomu lákomu jde do píči, vole, kurva. Jdu si dá paňáka, necem ty oši. No ty vole. Budeš hrát opilej? Já? Já hraju opilej jenom na Drunk Streamech. A Drunk Stream bude, až nás bude 15. Samko? Díky za like. Já tě trefil. Jo. Vypadá to tak. A Barryho tady máme? PS4, co? Mačíte. Preparations done. Už je tady. Time to deploy to the war zone. Co jsi si nalo dobrýho? Stepe. No. Co jsi si nalo dobrýho? Odkud má džunta víno? Odkud džunta víno? To je dobrý, dobrá věc. Co jsi si nalo dobrýho? Roma, černá. Tak to mám. Yes, no, tak stajit, co odehraješ. Ale radši bych se sjel, kámo, co bych mohl. No, no, tak můžeš po schodech, stáhni kaloty a... Tak jako sjel bych se, vesky pěkně. Víš, pořádně. Yeah! Tam můžete, no. A dobro, to je tam. A dobro. Tomu není pomoci, kamo, tomu není poradit, kamo. Jsi zvolatý. Píče, to mě je, vole. Už má zbraň, jsou tam dva bacha, jo? Yeah, minimálně dva, jeden na vrchu, jeden dole. A další dva mají 80 metrů. Mám jít kvá, nebo mám letě, bro? Contracts complete and payments released. Should have started blocking the doors there. Ne, dva prostě, to neustřílím. Welcome to the gulag. If you survive, you earn your freedom. Ještě že na nás máte, chlapci. Jsem zde. Jsem zde. Je to dobré, to je dobré. Fight your way out and you return to the front line. Oh, you're finished. It's time, soldier. Right, go. Człowiek, bo, defeat your title. Come on. To ten klub se nevěděl. Řekni, já tě vezmu. Your
team can still buy you back. Okay, načítám. Takové mi, ale můj čas. No. Můžeš. Dík. Kurva, jsi za špatný hudar, prdele. A já vím co. Ale jo, jde to. Pracovně, dobrý. Na straně nemá platy žádný. Já jsem momentálně na neschopence, mám zakázaný chlastat. Zakázaný chlastat na neschopence. Dobrý. Kamo, chlasty nejlepší, co může být, ty vole. No, nemůžu, nevím. Mám problémy s játrama. Jaj. Ty budete s játrama. To se vysel, dáško. Ale chcete ještě něco koupit, já jsem taky ještě jeden, co má to... Můžeme vzít muniče, chlaste? Nebo máte muniče? Máte muniče, prosím. Prcák u něj. Ty zmrdě, co si děláš, kde vrátko? Ty jsi takový zmrdě! Je rozkočil zase, jo zase. Jeden down, já už mám pláty. Mrtvý všichni. Tak takhle, on je tam druhý. Jen ti pláty nebude. Piča, jsem křivej! Dík. Taky, kámo, do toho se musíš dostat. Já už jsem se rozstřílel, třeba druhou, třetí hru jsem se rozstřílel. Your teammate is redeployed. Stand by. Vychočíste. Co já se tak pán dáško? Mám to STGčko z tý Godzilla, už je moje, nazdar. Lečí, lečí za náma, lečí za náma. Bráško, nechci ho. A má přece návou, nechci. Ne, jde, jde pěšky už. Vás to mají loadout. Jde mi zabrý buzelenci, tady. Máš kámo STGčko 30 nábojem a co ti ranilo? Move in position. 30 nábojem a kámo, já ho mám píčo 50, co ti jebe? Tady jsou ještě. Tam byl 30 nábojů. 30 nábojů? Pará, to nechci. Ty hře víte, díky za like. Čau, pěkně. Kdo je ještě, kdo? Aaaa, kdo za prvního, jo? Bráško. Nějaký sniper, tamhle. No. To je tam pretáž, mám je, tak teď kude. Zabíjte. Tak bylo, že zločilo tebe, ty mi ho všichni letělo tebe prostě, víte. No, tak, lze to. Jo. Ale ve finále mám plátovox, vyhazuju. Aj, výborně. Kde se tu střílí? Jo. No ještě, beri má peníze. Tady před náma. What the fuck, brášku, co to je? To baráka nebo garáka. Ne, to je. Další běží. Pojďme. My nám nesundala. Jo, jde do. Ty vás... Zběžím. Vrám. A laglo se mi to, že je. Parásem na střechu. To vážně, vole. Oh, ne, to bych se musel sjet, kamo. A kdy ty si najdej?
A bráško, ale tak nejsem světý, jako, tak jako, já ne, no najetej si. Dobrý. No najetej, nevíš, že jsem světej do píči. To ti na to mám vždycká. Tady je dobře, no. Do píči. Kamu, nejsem světej, kdybych byl jsem světej, neřeknu, ale, no, a čom, prostě do mě střelí, kamu, ani nevíš, kde jsem, do píči. Ne, kamu, já nejsem světej, co, to nejde, prostě. Je to úplně kam hraní. Ale mám se krásně, ty hře. Než být sjetej a být sjetej kam. Dneska. Co ty? Držíš se. Fazul. Ale máme to krásný, máme 10 kilů, tak to ještě mu zvedneme na dvojnásobek, jo? No jo, dej si... Posunu tady zvuk, ne? Tak jako... Proč nevykoupíš, vole? Mě je zrovna, ty vole. To největšího pleba, ty vole. Vem tohle. No, tak to ne, to vidím teď. No, to nevidím, to je zaštěvý. Ok, jo. Ale musím vytvítit zrovna, nice. Mě byl to prostě tady blbrem. Kamu, já chlastám ho mi. A on mi rozstřílí, dáš si prdel, kámo? Nemáš chlastat. To fakt, kámo, že se nechci ty blbečku jeden. Takhle... Pelá ti někdo, někdo ti padá. Píču. Vím, slyším. Já? To je tak, já nevím. Aaaa! Next time will be different. Return to base for debrief. Oni byli... Dva, minimálně čtyři. Další hra. Čo, nechápu tady to, kamo. Borec chlastá, on tě ještě rozstřelí, ty vole. Tak máme dobytku jde. Funky k řízení, ne počkej, já nechci, ale k řízení. Tak. Koukneme se takhle. One moment. Tak. Jak je šlo toho místa domů? Já se tě nedivím, dobře. Mám kámoše, co teď streamuje ten zápas Marpo proti tomu, ne? No. Proti Vemalovi. A on nikdy nestreamoval, ne? Jako prostě na Insta. A tady najednou 500 lidí kouká, ne? No jasně. Jsou zvědavý. Já jsem byl u jednoho borca, ten tam měl 3000 lidí, vole. A jenom kvůli tomu, že streamuje něco, co je placený. Ano. Je? Yeah. Tak. Je nás tady krásných 10. Ale zítra dopoledne se teda připravte, že bude zase Tomb Raider, jo. A doufám, že už se dostaneme nějak ke zdárným konci. Practice while you can. You'll be entering the field in a bit.
Já. Aha. Výborný lagy. Co bary? Z lupu kadýcháš? No. Co jsem se nadechnout? Rozhodu se, co budu hrát za hudan. Lagy to je klasika tady, že? Lagy to je masakr tady. Fight begins now. Hostile dropping into the area. Watch the sky. To tam skáče, ty. Tak, porád se to seká. Ne, mě ne. Já nevím, že jsem zasekal, ale nekoukal jsem. Já jsem zatím v klidu. Jsi 69? To není než potřeba. Teď nás tady posuní. Jako jo, kdyby nás tady bylo pravidelně 69, tak si vůbec nestěžuju, ale teďka to trošku upadlo. Tak když to začíná být teplo, lidi jsou venku na zahrádkách a takhle, že? Takže proto to jsem. To je jedna věc, a za druhý já jsem se bavil s technikem. A informoval mě o tom, že Facebook teďko neprosazuje streamy jako streamy, ale prosazuje, snaží se prosazovat ty krátké videa, protože to u toho lidi, lidi projdou víc a stráví u toho víc času, asi nejspíš. Takže pořád koukáš něco nového. No, jasné, no. Takže teďkon přestali propagovat právě streamy jako streamy, ale propagují tady to, no. Tak oni propagují to, co si nejvíc hodí, že jo, samozřejmě. Jo, no, jasně, no. Takže streamy jsou na to teďkon docela bytý. Tak já měl třeba oslovených, nevím, 20-30 tisíc lidí za stream, jo. A teďkon jsem na 10%. Tady na zámku krála. Mně se to laguje. Já to vidím na tom pohybu. Mně se to nelaguje vůbec. Já mám 160 fps a laguje to prostě. Mně možná tak lehce trochu. Jo, laguje se to včas. Mám šok, jo, když tak. A tady je nějaký blbeček. Kde jsi? Ty vole, ty jsi úplně na druhé straně. Co? Zmrzel, co je? On tam zůstal na ale konci. Ale mám se kiloši, co je kurva? Ach jo, jste pen. Co přijde, teď už má kilo, vole, že? Dělej si na to, vole. Jo. Ne, kurva, tady do piči. Ty mě nebudeš srát, ti říkám. Nic, vole. Musel jsem jít mojí, vole. Vem si, no, tak si vem auto, já. Dvě. Jo, běžím, běžím, běžím. Neboj se. Tak dobrou tygře, dobrou, dobrou. Já už se lehže to padlo k němu. Dobrou tygře. Pičo, takovou žízeň, hej. Dobře, stíháme s tím, kam jich choď. Na sranej pojď na hlavu, drači. Ještě tam se střílí, vole. Tady se střílí, jo? Je, jo. Contract failed. Your time expired. Já jsem jenom jak před nul letěl pták, ty vole. To ti před tebou letěl pták? Jo, teď on tady na mě vyletěl pták. Vrána, Havran, nebo co to bylo. Hej, hej, viděl jsi seriál The Boys? Počkej. No, vole. To dobře, jo. Vychrknu ty tak. Zabil ve skyně. Já jen kupuji. Teda piču všichni má hrozi, vole. Jo, tady ještě jeden. Jeden je down.
the gulag. If you survive, you earn your freedom. Nás neobešli, kámo. Proč by to dělali? Oni jsou začupení ve skyni. Jsou ve skyni, no? Jo. Jde vyskánka tady, nevíde. Nedík je 2K, kámo, nedík je 2K. Dobře. Oni se zvedli. Já čekuju dole. Tyhle, ta karka je tak slabá. Hej, jak mě vidí, vole! Soldier, you're win here and you return to the battlefield. To byl můj prepsák, pardon. Ne, to je jich. No. No, jasně, ale ode mě. Ne sám, jo? No zajdu, půjďte. Jaký pláty, brácho? Kamu, nemám žádný. Počkej, můžu porát za váma, nebo co? Jak? Nevím, balem do prdele, kápo, už nemám jednu tady. Ne, nemá. Může jdou, kde? On, oni to kempí ten drop, vole. Jo, kempí. Oni to kempí prostě ten drop, to. To vole, tady naši třeba prachy a spíš koupíme, vole. Oni jdou nahoru, no. Čupět. No. No, budou čupět drop. No, jdou kempí, vole, tady. Jdeme tady. Jdeme pryč, no dobře. Rozmyslel jsem si to. Kde tam jdeme teda? Nevím, já jdu tady jdou. Mám platobox, kdybyste náhodou chtěli. Můžem koupit drop? Nemůžem. Ne. Tady já mám shop u sebe, jo? Co to tady vyberem, tak já budu nemoc. Vášek, už můžem, už můžem. Já jsem přímo u shopu teda. Na duklám, já beru balon na duklám. Okej. Okay. Ty vole, to nepřeskočím, já jsem malej. Mám muničák, tak jim to je jo. Kamo, on nemůže hodně peníze, nevím proč. Mám koupit muničák. Mám muničák. Ne. Přemýšlím, jestli už si vezmu ghosta nebo ne, vole. Já ne. Já potřebuji tu kuši. Je to jiná, je strašně nutný. Pro Gusta se jako dojde, nebo strestáme je. Latu s XM4 beru. Máme na juvko. Jdeme strestat? Máme na juvko. Kužte si juvko ještě. Jdu zpátky. OK, tak jdeme na ně, jo, zpátky. Let's go, kamo. To můžeme, tady přes balony přelítnout, že? No, teď jo, půjdeme nahoru a vysekáme je všechny. Co to je? Píchnu do vůka? Počkej, my vyletíme, vole. Jo, rozseká všechny, kámo. Ty smalíci jsou tady trošku blbě vidět, víš? Ty jsi hustý, kámo. Tady. Je Markle. Ne, on tu mi rozlíží se, no. Ježíš, tak zapínám juvko, jo? Ty vole. Jo, zapínám. Jo, já už dostávám, vole. Ale nemůžu dostávat, kámo. Ty pičo, dostal Max svině, kámo. Jak to? Máš už své fialové, kámo. UAV is out of fuel. Returning for Někde, flight. Ano, nevidím, kámo. Máš ho dál, fialové, máš ho dál. Mrtvý. Výborně. OK. Já jsem se musel trošku stáhnout, protože ho mě dal hrozně moc. Yes, he's moving. Krata, ne. Head now. Jo, co jich mám jistě, jo. Jo, mě chcem, kámo! Jaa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 
ty jsi mě podělal, ty zvrde. Je tam, no. Kdeže je? Já tam nevidím zrovna. Dostává do plátu, jo? Surviving earns them redeployment. Ah. Jo, tak on je dole už. Už tam není. Your teammate is smoking. Zabijte toho vodu. Já jsem hrozně potrat tady. Ty pičo, ale. Nemám pláty. Nemám pláty, nemám pláty. Na? No jeď, moc díky. Nemáte peníze, kupte toho prince. Já uvolal, ne, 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 no to je úplně někdo jiný, ta čtyřkolka. Sám, my sám hrál na tý čtyřkolce. No daj tady to. Dostávám zase z vrchu, jo? No tady ještě dostáváš někde. Tady zleva a i zleva, pod oranžové, no. Já ho nevidím prostě toho týpka akorát. Zas. Prostě já ho nemůžu postřelovat. Hej, on je v tom, v té malé budce takové. Dobře, ale... Já to nemůžu marknout, vole, ten. Nejde marknout, kurva. Tady někde byl. Já vidím, nejde, která budka nejde, to nejde, je. Nejde, nejde, a to je ten pek, co... Jak to běhal kolo toho šutru. Je down. Dobře, nejde. Mu to spadlo? Kde je to, on kaká? Nejsme, ne. Máš 4. Pohodě, pohodě, v klidu. Máš tam problémy? Máš tam problémy, záda. Já mám co dobu tady problémy, kámo. Jdeme zpátky. Půjdu tě ze zhora, jo? Čo jedna, vole. Jde ti ještě hory, do čepky. Teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Enemy UAV active. Co tohle je? Nejde to, nejde to. Ne, jak mu to krásně drží, to nechápu. Nechápu to. Ale díky, Barry. Jo, díky, kluci, za hry, čau. Tak čau. Tak jsme tří. Cože? Co to bylo? Chodil jsem po něm granát, ještě jsem ho hitnul. Petře, díky za like, tady. Počkej, nebudu sobec, nebudu sobec. Mám tě na prdel, kam. Marking supply run, relocating. Ty piče. Tomu se říká týmová hra. Jsme jenom tří. To mě fakt letě, jo. Kukundy, kámo, proč to tak je? Už tě nechali. Ty jo, to je zrovna jiný patr. Perno to kámo. Jo, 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 jo.
tady nevyrůstený, no, dobrý vědět, víš se. Jo, no. Mají to ještě v zóně. Tady budeš úplně uprostřed zóny, to taky není úplně ideál. Rok, než se napojí na ten kabel. 700 metrů nedoletíš, jo? Ale doletí. Jak yeah. Myslíš? No, to letí. Tam je... Záleží, jestli ten rodní živej. Tam je. Asi ne. Tak se letí v té prezentu, co mluvím. No jo, no, si dám poslední zvolám, tak dám to. Já to taky budu udělat. Jo, dneska to nejde, dneska to asi zabalíme, no. Po 2,5 hodiny. Je to těžký. Nebo ještě jako jednu a pak končíme? Ne, to... já vím, co mi jdeme, dostávám. Jo, no tak jako u tebe se moc nedivím. No. Je Kube Heywooda, kamo, Kube Heywooda, jo, prosím tě. To je hacker. To je hacker. Ne, já nejsem kamo hacker, ale jsem totálně ničený. Tak co? Do curku. Ale máš nevím kámo, máš tady zbraň? Není ani loot vůbec. U mě tady není loot vůbec. Tak půjdem tady spodem. A jdou poměr týdci, že u mě to není žádná výhra. Tak půjdem na Orange Market. Ať tě zabijou kámo, ať tě zabijou, já je klid. Já jdu na balón a poletím na to. A nebo už je v sajem. Jdu na tebe, jdu na tebe. Padaj tady na tebe. Máš ho tam. Tuč, chudáci. Už je za tebou. Hostal. Tak píči. Tak já ti můžu nějak pomoct, ale blbě no. No, chvíči vyspát. Crack no, akorát. Jedno HP. Zítra, čau. Čau. Tak co ty nasranej? Už tady taky nejseš? Tak, tady jsme získali co? Nic, dokončili jsme max level, výborně. Ani nevím jak. A nasra, nejseš tady teda nebo ne? Nejseš tady. Ale kluci už tu lívli. Což je pro mě trošku... špatná situace. Hleda by tady byla ještě ta... Já se zkusím napojit. Tak kdo tu je? Keliška. A Keliška. A ještě přijde Tlapy. Pampy. A máte místo teda asi. Tlapy. Máme. Tlapy. Tak jo, tak ještě dám teda. Já jsem si říkal, jestli to už nevypnu a nevypnu teda. Jak se máte, holky? Jsou ženský, co? No, jako ne, jako ale... Hele, tak... zrovna dneska mám dobrou náladu. Já mám dneska výbornou náladu, ale na Warzone jako nemám náladu dneska. A to někdo. Ne. Ale tak mám fakt krásnou náladu, ne že ne? On zajel Slovák, že jo? Co? Ne? No ty si říkal, že... Co jsi říkal? Že zajel ten Slovák. Ne. Já budu mlčet. Hej, já absolutně nechápu, co jsi řekl. Já jsem ti rozuměl jenom slovo Slovák. No, že jsi nezajel nevím, jestli tvůj, ale Slovák, ne? Ne. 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 No ne. Tak nic, no. Ne. Bych měl úplně jinou náladu, vole. Dobře, odbočím. A mě to vyhrává rozhodně. Taky fakt. No. Tak jakože by, jako už zase odjel, víš, tak jakože jsi si to jako v klidu zaplat. Dobře. Žádný takový. Co Keliška mlčí? Kelišová. Ano, jsem tu, co fajn. Už je tady. Ahoj Tlapy. Čau. Nazdár. Na to je. To je taky něco jiného, když těch postel tak slyším.
než když čtu, co mi píše. Ty vole, já jsem to nehrál ani nepamatuju. Ty jedna, pojď! To bude výhra. Já jsem napitá, takže mi to střílet taky nebude. Ajejej. A to už pomalu ukazuju na streamu kozy. Jo, no, já zrovna. Tady chce někdo zase ban. Ježiši, máme schovaný pod košilí. Já taky. Politou košilí. Ty vole, čem na toho Marpa, to je trapný. Jo. Tak bude. Marpo stojí v rohu a nechá do sebe řezat akorát. To jo, ty si kouká na ten oktagon, ne? No, no, no. Jo, a kdo z vás tady byl teda do konce toho ranního streamu? Já se těm lidem, co tady byli až do konce toho ranního streamu, se chci omluvit za poslední dvě sekundy. Opravdu bylo to nechtěný, mělo to být dávno vyplý, ale prostě stalo se. Jdem na ní. Let's go. Check your gear and weapons. We go soon. Já i blbě dopadám na tu zem. Nazdar, jako. Zdravíme legendu. Jarda legenda, ty lečus. Nazdar, Jaro. To bude mít těžký věc, jak jste špan. To bych se dobro povádá. Ale někdo nám tu chybí, ne? Je tu, on je tu, on je vidí, on či, on má... O, letí soukromý. Ano. Jestli dáváme na čas. Třikrát mrtvý. Ne, ne, já ještě ani jednou. Já třikrát asi. Playtime's over. Stand by for deployment to the war zone. Get to the safe zone. Na zdraví. Au. Na zdraví. Si vyberte. Čípky, jo. Jarda taky zdraví. Sleduje mě ze svatby. Je na svatbě a je tam živo. Já mám doma taky živo. Proč nechlastá? Kouká na stream. Pracuje, ne? Však může dělat obojí. Jo. Já mu tady pustím nějakou muziku do streamu. Já už jsem pustila, ale nejde to moc slyšet. Bounty target has been marked. Bože? Targets are up. Take them out. Booster. Tu zbraň, když tam půjdu. Jo, ne, bazuku. A on má taky. Dostávám. Hej, baráku jeden. No, já jsem asi píču zmuzl. Jsme tady hrozně obklíčený. Jo, on mate má daleko, na těch 90 metrů od sebe. Ne. Musel být strany. 200 lidí? Wow. Ne. Velká svatba. Ztratí, jenom Lemon tady může být jenom jeden, a to jsem já. Citro zabil Citrona. Dobré.
Now they return to base. Win here and you return to the battlefield. Lose. Fight your way. Tohle nikdo nepochopí, že ne? Já se teď kondaj ženský, tyhle, takže aby se hambaš. Vyby, no mé haba vám. Tohle se nepochopil. Když to dám. Já nechápu spoustu věcí v této hře. Tak ne, jako za 20 000 za večer bych taky hrál, ale Jardo. Tak já teď za večer mám tady $1. já jsem dostal tisícovku. To asi někdo má. Je Twitch mi platil 4 litry. Já vyhrála jsem. Kluci, hamba vám. No tak když tam ukazuješ kozy, tak co chceš? Ale on tam je. jsme tě nechali vyniknout, že jo? Jo. To baráku ušupuje, jo. Já tady ukázat tak. Kozy, ty vole, tak. Ukaž kozy, ale to něco paštu. Ale to ukazujem až dneska. A mám tady jenom jednoho člověka. No tak, já počítal dneska bacha, jako. Bacha. Tam máš, a? Bebočně. Já chlapy. Neukazujem si mi kozy. Ale to je ono. Ne, já to neustřílim prostě. Já, Romane, díky ti za 1000 hvězdiček. Jo, jen co se tady mluví o nějakých donatech. Ty streamuješ na Facebooku, jo? Jo. Tak mi tam pojďte na ten fire, je na straně 11. Tak abys nebrečel. Jo, abych nebrečel, tak. Zacpět tomu hubu s hvězdičkama. Tak. Moc díky za podporu. Každopádně, chci ten fire tady vidět. Já tady nevidím. Mě podpořují tady tlapy. Pojď, hodíme ti muziku do kliška. Nebo ne? Podpořil, ale ne to, nedělal, že ne, tady to mělo dělat. No, protože ne, nějak protože nefunguje. Máš to rozbitý. Mám čtyřikrát. Ne, já to neumím prostě. Já jsem to čtyřikrát podle videa a nechci to. Pěkně kali. Kliško dobře, yeah. Kliško zandalej fire. Piču jsem slyšela přes vás. A jste jak horala. Ale že se bude buget. Díky Kališko za fire. Samozřejmě. Já jsem tam karamelovej popcorn. Jdu umřít. To je nějaký malý popcorn, ne? Malý popcorn, to je velký, jo co? To nevím, jestli mě pitlí, že malý je to. Vážně? Je malé, no, ale je to kurevsky dobrý. Já se až vypíchnul oči. Já tady mám ty vole pivko a k tomu žeru ten sladký popcorn taky teda je tak. Ale to je kupovaný v kramu už hotový, to je karamelový. Já jsem si nechal jít v poutě, že jo, právě, sladkej. No, tak nemakroj. Je úplně ten velký pytel, že jo, celý. Dík, Jardo! Jardo došel, jo? Ha, šel ke mně, he. Chceš se podívat na kozy. No tak to je jasný, jo. Chceš se podívat na kozy. To je důležitá je motivace, že jo? Ne, proč? Takže u mě 0 sledujících? Já mám 3. Já potřebujem větší podporu, já si nemám to. To opravdu. To na Facebooku ani mít nebudu. Co děláš? To potřebuješ mít kolik průměr? 3? 3, no. Každý stream. Oh. No jasně, to až nevím, určitě počet dnů, ne? Musíš mít jakoby ten průměr.
Já mám teďka momentálně 2-4 průměr. Proviní. Děkuju. Jdeme preloady teda, zase zpátky. Ano, jdu. Takže pak až budu mít zase nějak podporujem. Jak nejvíc na streamu lidí, co jsem kdy měla, tak bylo 16. No kozy nepřekonám, to jako nemám jak. Byla jsem oblečená, pořádně. A kde kamarád mi pomohl, ty hostoval. Tak mám průměr 2,5. Slyšíme kurá tady. Průměr 3 děláku. Průba, tak já si musím prodrop, protože moje věci. Jsou tam zase. Nějak když je dobrý večer, jo. Tak klasicky mám na stranu. Jak mě vidíme, řekni. Ahoj, Tinka. Já dostávám. Ne. Bude všát. No, Tinka, teď jsme teda plný, no. Jo, to nikdy mi může pomoct, budu jenom ráda za pomoc. Pak kupuju už někoho jinýho, to je strašný. To je pořád kill za kill jenom. Umí. Kiliška má krásný 3 kily. Tady nikdy nic není. Ano, Tinka. Aspoň nemáš tolik smrti, co já. Nevím. 15 damage a 1 kill. To je ošklivý. Protože vždycky někdo dodělávám. Jo, já na to neměl munici, já měl vždycky jenom 60 kill. Třeba ale jedno, co se mi povedlo, třeba, tak to už se mi nikdy ne... Dole byl jeden plátek ještě, jo? Ne, Tinka, ono to... ne to. Mně nepřišel už žádný e-mail nikdy. A většinou ta hudba... Na levo. Jo. Napravo. Aha. Na tebou. Tam. Jo. Aj penízky, výborně. Ale kolikrát to bylo normálně slyšet na streamu a nic. Tak. Ale třeba vím, tak třeba jako, že smažou ten záznam, jakoby, ale nikdy nevím, že by to jako nějak trestali. Ne, mě žádný záznam nesmazali. Normálně jsem tam měl ten stream, normálně jsem tam měl hudbu, všechno. Ano. Já vím, že to vím, že právě někdo říkal, že, jako, že smažou stream akorát. Jako učil, když tam budeš mít něco s autorskýma právama? Muziku, hudbu. A je třeba YouTubeko, když tam budeš puštěný, víš? No jasně, no. Nemám puštěný YouTubeko, mám puštěný prosím, nemůže být fire sale nebo něco, já už mám nabijáno. To bude fyzička za kouku. No, tyjo. Ty kdyby si to počítal i v reálném životě, tyjo. Já bych to muziku pak řešil, že by to měl nějaký stopě. Jarda mi napsal, že mu prý přišlo, že má zaplatit 107 korun, jak nemůže streamovat. Cože? A? To byl za hudbu. Můžete mi něco najít, sakra? Když tady okolo tebe absolutně nic není. Nejbližší není, kontrakt no, máš na Airfieldu. No říkám, že mě zatím nic takového nepřišlo. Já nevím, já bych šel tady dole, možná, co tam něco najdeš. Bude mít střed zóny. No dobrý, kde jsi to označil? Jo tady, no, můžeme projít jenom, no. A nebo tady máš Big Game Bounty. Divná muzika. Tak. Tak, když
ještě 3 čenta. O, ztratil. Teď jenom doufat. Hostile operator. Aha, to nejsou prachy, to je nějaký bordel. Ty bordel. A já se zdravím, zdravím tě. Čopíček. Ten je zpátky. Ale no, anebo tadyhle. Může si vybrat. Skoro na dva. Teď mi cuklo oko takovým způsobem, jak jsem pochal profesního bombo. Už jsem měl na tu spokojení, kvěl. Tohle to je kombinace, karamelový popcorn s no kyselý bombon. Tady jsem napita, tak mám divný chutě. Jarda posílá potičku. Ale fakt, že jako když klastám, tak jako taky sežeru cokoliv, no. No. Ale dobré je, že já jsem potom vekrcám. No, Kališka, jak jsi měla chutě. Já to najdu, ty vole, najdu. Já, no co? Kališka, Kališka, jak jsi měla jednou chutě. A nikdo tady není, ty vole. No? Kam? Ty jak jsi měla posledně takový chutě, ty jsi chtěla smíchat prysku s vodkou. Ale to je odběr, to je, že jsi si někoho předplatil, ne? Ty jsi dal někomu sabíka. Já jsem vypila 6, ježiš, já jdu k ním, tak do pičeriku. Jardo. Jo, tam je střelba na tom šupu. Sabíka to je vlastně jako že to... No, to je za odběr, že zároveň jsi... Ticho, ticho. Ano, ano. Ticho, ticho, prosím. Prekoko. Peněze. Ne! Mrdí! A srad. Tak kam je půjdem? Tady zadek, možná airfieldu, ale tam to bude vybraný asi nejspíš. Prošlo mi to? První cigareta od Beatu a ale já si myslím, že tady to je jenom, že jsi si u někoho chtěl zařídit předplatný. Jak myslím? No to je předplatný, no, no. Subscribe. To není, že by ale si... i tak to počítá jako podpora. Drop před váma. Jo, jo, jo. Počkej, já si musím vypnout hudbu, ale... Jako slyším kulový. Hej, to není normální, on vidí skrz, ty vole. Aniž by mě zaplý jufko, to není. Mě spíš hlavně nevíc sere, že... že jde střílet skrz. No což o to, ale já se nemohu být absolutně vidět. No, i když jel s tím parákem. Vory nechám všechno, že jo? Zapích. Jdeme nahoru, pojď. Tady nahoru. Tam je shop. Musíme se tam dostat nějakým způsobem co nejrychleji. Ty vole, brzo. Začni skákat. Teď. Když jsem proběhla ty vole, ne, celou kalderu. To jsi tady vykupovali. Vykupovali tu. Dělej hopkaj a nekecej. Hopkám, hopkám. Sem padaj. To je v pytli. Padaj sem všichni. Opadaj. Já chci zbraň aspoň na mě. Tam přijde místo odjadí. Ratatatatatatatata. No, tak to myslím. Watch your heads! Gas is right on your tail! Down! Ty vole, další záda! Má pistolku jo! Díky! Díky! Jdeme na toho, kde koupíš? Tady bude, dvakrát tě koupím a mě nekoupím, chápeš to? Já jsem tě koupil! Já tě koupil, ty jsi koupená! Díky. Jsem mrtvej, nechojte sem, nechojte sem. Tady. Já jsem koupil všechny. To byl jiný tým. Ne. Ne. Vole. Máš tam zbraně aspoň si vem, Biliško.
Z něho baráku. Mám tady svoje. Jeden minus. A někdo sem padá na mě. Sniper. Ještě někdo tu čipká. Aaaa, tady je týpek. Ty čura, že to mi vyslamel. A jediný, že zase přežuje kelička. Já to nemám, před to, počkej! Já nemám nic přebitýho, kurva! Lehni se do kriku. Ve, já tam přijdu, ty vole. Dám mu jednu čaku, ty vole, za krk, protože tě zabil. A on. Ty to začne tlamit, ty zvrát. Jo, Jardo, ty jsi akorát... A pak jen rozjebej jinej. Pokud má být... Zůstat aktivní, odběr. Když jsi jenom někoho odebíral. To je všechno, já myslím, že to nemá nic společného s tvým streamem. Páchám se nevraždu radši, do piči! Jo, tak tohle bude slova. Ale vydrželi jsme dlouho. Jaj. A tady je týpek s 0 kilama, prostě tady jenom... A chodí si a vybírá jo. Si zbraničky, víč? Ty vole. Ruky na díky za like. Já pouštím radši. Dar, zdar. Mm-hmm. Jak se máme? Půl noc, tyjo. Budem spát. A Lukino ještě zve do hry, tyjo. Ne, tohle to je nějaký... Má to být funky. Co si pod tím představit, ale že jo, ve Facebookovém podání. Došukáš, vítejte všichni. Tak. No, nespím, ještě ne, ale půjdu za chvilku spát. Už je půlnoc přece jenom, začali jsme před 3 hodinkama. A po dnešku jsem trošku unavený a zítra dopoledne mě čeká zase Tomb Raider, takže nevidím to na dlouho už dneska. A Lukino, Mariňáku, díky za like. Viděl jsem, že jsi mě zvládl, ale my jsme plný, bohužel. Asi mě to nevykoplo. Vykoplo. Vykoplo mě to. Mě to nějak úplně vybito. Mě to vymrdalo. Tak. Ale nevyhráváme vůbec, ani, jako takhle vyhrávám to jo, ale jako tady v tom vyhrávám, tady v tom, to co je tady vedle mě, tak to tomhle. Taky tě to vymrdel, kavej? Ano. Takže ještě tlapík. Já jsem původně měl končit, ale ještě mě pozvali holky, tak si má ještě dám. To je robota na pičovu. Tlapi. Jak cupka? Ten je hustej. Jak tam přicupitá. To jsem celá, ale to jsem celá hlavně, já, když... Ty vole. To jsem celá já, když mi někdo řekl, že má chalky. Prý, máš mekač. Jo, tak to mám prostě Zmizel? Ne, ale mám... Že? Nic. To se zmizelo.
že mi to zmizelo tady jedna věc. A, už to vidím. A na Twitchi je dobře, jo? Ano. Možná začnu závidět za chvilku. Točím si prepy, jo? Ale vy ještě nevím, bohužel. A s holkama, jako jo, za... hraje se s nima dobře, ale i tak ty viny nepadají. A to byla první hra s holkama. Jako to, ty máš přes PayPal, ne? Jo, ale zařízený to mám přes Stream Element. To mi taky nefunguje. Než mi to vyplatí, protože dokud tam prostě nemáš $100, no ale je pravda, že mi pak přišlo nějakých $240. Mhm. Jenže já musím počkat se nějak, že to, na zpracování. Ale no, to mi Sony poslal, Sony mi poslal tisícovku. Wow. Tak to no, mi poslal jednou 500 a pak po druhé 500. Co chat, kdo by z vás uvítal možnost potvory... Potvory... Potvory ne. Podpory třeba přes PayPal. Já vím, že mi to hodně dlouho trvá nabít, ale... Enemy dropping into the AO. Co si trefit? Playtime's over. Co divný psíčky. Já tam budu muset dát nějaký svůj žánr nebo něco. Ale zkuší vypínáš na ránu. Stačí ho kreknout, nebo stačí ho zasáhnout a on už pak jde k zemi. Po výbuchu. Jojo, Sony. Gas is approaching your position. Get to the safe zone. Jako anonymous. Cash drop is inbound. Into safe zone. Someone please get that. New, always car. Pro holky. A první byla Tinka. Sajo, tu staneš ve vstupu, kdyby náhodou. Jop. Aaaa, jsem to věděla. Posíláš tě na smrt, jo? To je tak předvídatelný velmi, co hezky. Ono nechci ani zadarmo. Hele, maskary by někdo chtěl. Armageddon. No, můžeme k šoku, protrp netkom tady. No, Libra, vítej, díky za like. To si proto, no, teda. To už ne. Parking vendor. Kdo vás, z vás všechno slyšíte, Jufko? Já taky. Takže někde mezi náma? Nebo u nás?
Ale u nás tady na tom šestu ne, tady na tom nevím, na tom druhém ještě, no. Ale to bychom asi věděli, kdy tady byli. SMG located. Já tež. Už by to nešli. A tady jdem k tomu reportu na ten shop. Na tady máme shop hned. Jo, tam si říct solka, že jo? Zapůjde solka a budeme tam všichni aspoň. A proto to dojedu. Povozíš mě, jo? Povozím tě, to víš, že jo, pojď. Na koní koby. Tak. A co mám můžu to říkat? Jedu na kon, jedu na kon. Já už jsou tady. Muničák ne asi. Ještě máme na něco, má někdo s... Nemám někdo s tebou. Já jsem koupala Juvo. Jo. Mhm. Koupala jsem se Slavko a pak Juvo. Neskutečná. Mám pak armor box, až budeme potřeba. Ok. A já mám. UAV overhead. Hunt them down. Vypadá to, že ten loadout je čistý. Pokud divný. Se nezvede ghosta. Kdo se ho dneska bere? Já? Já. No to je až tady týpek. Move in position. Disregard that. Coordinates marked. Tak. Jdu si pro ghostíka, jo, jdu si pro ghostíka. Jako taky si ho beru. Od té doby, co pará Aristox beren, tak si beru ghosta. A jo, už jsem ho sebral. Závidím, tiše závidím. Tady do lepky. Jedeš? Dobrý, jedeš. Já ti jám jedeš. To je Ranger. Dvorně. My tady máme docela čisto, no. Docela čisto. Tady nikdo nebyl ani. Musíme se podívat sem. Můžeme? Tak. No, začíná boj ryť. Ryť? Hlavně tu enemy! Mrtvej. Ty vole. No ještě tam jeden. Počkej, zvedat. Mrtvej. Zvednu tě. Paráda, jo, díky. A ti dopíchnu. Takhle to vypadá s tou kuší. Jo, krekneš. A... Ty máš kuši? Jo, a pak ho to zabije. Na. Jak mi zasáhneš, tak už se o něj nemusí starat, že padne. Za sekundu. Uá. To je dobrý. Oh. No, pod náma, tam jsou. Jau. Ty svině krepata, počkej, ty dostaneš. Tamhle je, jo? Sniper. Na modré. Pod náma. Ty vole. Tak říkám na modré. Já on byl ještě pod mě na druhé straně, že jo? Allied precision airstrike is coming. Be aware. A to dělá někdo ještě. Jeden minus. Ne. Cože, to bylo na vás, u vás na střeše. Já nemám plát, on byl u mě na střeše. Jo, ano.
you survive, you earn your freedom. A holkám pověz, něco se zaspívají. Já myslím, že nebudu chtít zpívat. Time for a fight. Ale jsme v klubu. Taunting is an effective way to mess with the enemy's head. So is a heavy rock. Milane, vítej, díky za like. Svině lehni. Teammate has failed. They're sent back to base. Já nesnáším, že tam prostě v tom gulagu čupí někde za rohem schovaný, co dělá. Tak taky. Máš moje zbraně, tak. Já mám tady svoje. Někde. Si trhní, máš tam vákáčko. A čemu mi je? No teď už píči. Pojď píči. Škoda. Co jo, zase mě to zvykává. Já jsem si měl nějaký nemáš komu. Ty vole, ani ty blbým nože se po mně netrefíš, ty vole, ty jsi pak píča. Jo, a ještě tam ležíš, vole. Bude ležet na střeše, vole. No, teď bude ležet na střeše, ty vole, já teď mu přála, ty vole, aby mu někdo do tý prdla střelil. Tebe jenom by přišel. To je sračka, hoř. To dáš. Tadá. Sakra. Málem. A už ti ukradlo tvoje Miláno. Dík. Co si gulat? Dal si. Žužový Miláno. Žužový Miláno. Máš takový klidný gulag. Já tam mám vždycky pařbu. A jsme mrtví. A pečo. Neskutečný. Ale neboj, ono je to půjde. Se mě asi nestíhá dělat ten kontakt. A ty jsi se nějaký cheater, protože vidím, že hraju jenom já, Kliška a tlapy. Není možná. Ty jsi nějak zapomněl. Fakt? Tak se podívej, tlapi, co to může koukat na stream. Jo, fakt, se já tam má jenom tři. Aaaa. Jsme nežádoucí. Jo, to bude mě říkat prostě. Prostě se bude hraži... Ne, že koupí, tak co to počít, asi bude. Oh, Berto. Jo, prdě mi náboje, hned si jedej. Ty jsi? To bude ten zmrt, co nás zabíjel, nebo mě, furt. Tam lehla na tutu. Počkám, teď komu může pustit někdo, jo, ona ještě teda druhá zóna. Ty pustil pěkně. Vevnitř. No jasný, že vevnitř. Joj. Zabili Kennyho, maninanky. Umři. Vydá to. Jo! Vedno si počkám, protože ten kill bude můj. Umřelo konocí bunga. Tak už kapej, vole. No hurá. No hele, ti to zaskočilo, nesmíš. Ty jsi mi nevyčuraná. Každý kill se počítá. Může... Co? Jo, já to nepouštím, Sajo, ty to pouštíš. Jo, aha. Ach jo, takový zr...
Tak. Tak funky taky nebude úplně to ideální. Dáme si sexy muziku. Já se docela bojím toho, co to bude ve... Sajo, zabili mě. Jo, pojď ještě. Jo, pojď ještě. Zabili mě. Jo, to je muzika zase. Já nemůžu, já mám přeskačený hlas. To není ono. Mám ho vy. Ale víš, ale víš, co já můžu? Ale Kliška dobře... Stop. Jo, no. Šup. No. Já to naposled slyšel. Já. Ne. To nepochopím. Co? Tenhle zvuk? Do lolda. Vytáhni si tu košili trošku. Ne, já myslím, že okay, na něčem nejsi ještě. Tak, nejlepší, to je lepší. Lemon Fire. Jak jsi ve hře teda? Ano. Vidíš tam praštěnou blondýnu v košili. Já ano. Ale ty kozy nejsou vidět, hele, ono, to byl fake. A víš co, takhle se láká lidi na stream, že jo? Jo, no. Jo, vole. Snižíme. Snižíme. A hned tam jsou. My jsou. Ale jo, jsou vidět. Fajn. A hned tam byli. Holding for deployment. Take this time to ready up. I don't know if that's really possible. Hostile dropping into the area. Under heavy fire here. Oh, no. Under heavy fire here. Under heavy fire here. Vyzdělo blbě, Sajan jde jen pak, tak to jsem ještě neviděl postavenu. Boha můj. Takže už jsem to splnilo vlastně. Cože? Takže ty kozy už ho splnili, už to ještě takhle neviděl postavený. Ty vole, asi jo. Cože? Počkej, takhle ne. Enough training. Naběhl jsi sám? Takhle to nefunguje u mě, tyjo. A co funguje? To už vědou, že zakecáš teďka. Ne, asi, už jsi to posral. Zabij ukazoval, já jsem tady chtěl. Jde tam něco, vidí ukazovice, určitě. A jenom pak, hele, to je mu ten bán. Hej. Hej, bude. Ano. Kejme se mi stůl? Ne. Hej, toto už mi někdo řek. Jsme spolu hráli. A teď nevím, co. Že běhal se starým po kalde, nebo? Ne, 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 ne. Jemu stojí takovým způsobem, že nadzvedá stůl. Oh. Ten si kej, ne? Konferenční. A já jsem mu chtěl... A já jsem mu chtěla říct, to máš nějaký lehký stůl. No takový ty stolečky, jak jsou v těch baráčkách pro Barbie, víš, jak... No, přesně. No. Takový ty sniky za dvě stovky. Takže kontrol to si prdíme, ne? Já první skočím hopikem. To je asi zbytečný. Tady toho bude si myslím dost. Jo. To se ozývá kouska. To se ve mně probouzí kola.
Ale zóna je to dobrá, takže klidně tam pak můžeme vykoupit, když někdo umře. Můžeme si ho nechat. Okej, dobře. Mě neukecáš, mě neukecáš. No dobře, ne, by si tam... Kašku neukecíš. Ne, ona si tam umře. Na to sebere a zdechne. Chyba, ale ať se to tam pustí dovnitř, kurva. Mám uličák. Tady jdeš tak shop, ale my ho asi nepotřebujeme. Sakra, jak se teď zavám rozpočtový rychle. No? Vyhazuju tady peníze na... Budlíky. Na laut, jo? Budlíky. Doufám, že nám nikdo neveme teda. Tadyhle jsou per, tadyhle je per, kdyby někdo potřeboval. Co tam ještě je? Perk beru. You're losing ground, move it! Friendly loadout drop on the way. To je dobrý perk. Náhodou. Já už ho mám právě, proto jsem ho tam nechal, že jo? Já bych to nedělal asi takhle. Proč mi tady on se zrušili? Ty vole, musel jsem někomu tam drop. Chcete muniča? Jo. A vy jste dobrý. No. Já teďko nadím. Co ladí? Pěkně to máš sladěný jako, aha. Pozor na to. Druhá diamantka. To střílí samo, to musí střílet samo, jako ta stajlo barová. To nevím. Ale střílí to rychle. To je hlavní. Když bych se zvotočil, tak už bys jí měl. To nechápu, že jsme šli tady na to místo a nikdo tady nebyl s náma. Tady máš ten inženýra. Taky jsem čekal předtlak nějaké jako no. Maska normální. Ale automaton. Vezmu. On další muniča, kdyby náhodou. Kilišová, co ty tam? Jistě. A ono hlavno, viď? No jo, no. Kady? Máš si celskýho. Wow, aha. Hele, to reparaj, jdem na ně! Jdem pomoct Kališce, dělejte, hodně. No, běžím. Vy zapni tu raketu! Čiže, random šípek. Mám ho, pobej. A někde tady ještě. Jo. Byl tu. Koudinka, to opravdu píču. Tam jdu. Mark the target. Vidím. Co ti to machruje, co? Teď držím cigaretu v ruce. Já tady na vás mluvím. A já vám jen. A ty se zmutu tam. Ano. Oh. Do prdele. Do prdele, ne? No, je to skoro jo právě. Proč ne? On to má rád jenom jo. Jo. A, zezadu! Aha. Jo, on tam bude čekat, že si jdu tu vole. Ty vole, jsi tady odzačit. Mojí mrtvoly jsou dva. A, tlapě, až to zbrotlo v guláši. Přesně. Ty vole, máte se rádi. Já se snažím se nějak dostat, no ale... Ah,
fucking hell. Ale dej pokoj. Ne, ne, další. Aj. Karamba. To se 13 damage 1 kill, to je fakt smutný tohleto. Napravo, myslím. Nevidím ho, nevidím ho, nevidím ho, nevidím ho. Win here and you return to the battlefield. On je začítený v rohu za stěbou a jsem spawnu prostě začítený za dvěma ty vole. Uvidíme, co to bude. Nechápu. Bacha. Ještě tam máš typka. Vím. Jo, ty vlasky krásně chladějí. Jaj, díky. No pojď, hady bude. Jdu za tebou? Je tam ještě jeden, jo? Je tady ještě jeden. Hledám. Střílí po mně? Ale nevidím ho. Já ho nevidím. Ale byl to někde? Jo, někde tu je, ale já taky nevidím. Pará někdo se mnou. Jo, vzáli, vzáli ho máš. Jo, no. Já potřebuji munici, ale já tady nemám munici. Mám skůl. No. Ne, vole, já se nic s tím zamířím, ty vole, s tím kuším. Já měl nula náboj v flárku. Kdybych neměla skůl, tak to dostanu. Mě někdo vybral na munici. Asi já, jak jsem tam proběhla pro prachy. Jo, ne v pohodě. No, tak to jsou počili. Kde je moc zde dosmora? Kde je mora tato tato tápi, čo? Jedám burleky, čurleky, ratatatatatata. To je na vlečku, na vlečku. Pěkně. To debil. No nevadí. Ty Bekeliško, ty máš dneska nějaký štěstí v tom kuloku. Tak já se zatím určitě. No každopádně tady máme všichni žlutej shop, takže se vykoupíme všichni navzájem. OK. Hromadné vykoupení. Pokud tam neumřu. Tak to umře další, co tam bude vykupovat. A další, a další, a další. Přesně, tam vycíjáme. Jo. On je to přestane bavit třeba, hele, střílet. Přesně. Třeba jim jdou náboje. Jo, přesně. Tady bude, jsi na řadě. Jo, jo, letím tam. A, Jufko. Neslyším ještě. Mě to někde dál. Tak je to, takže je to ke mně. Jo, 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 jo. Ty jo, těm našeho pojdu vykupovat rychle. Půj, vykupuj. Ale přestaň si tam zkrášlovat a uprav se. Přede mnou výkup taky. Já se zkusím dostat pro to. Enemy UAV active. SMG located. Jo, řídím. Ať máš znovu na cestu aspoň. Velgana? A to je hezky. Tome, děkuji, že za follow, vítej mezi náma.
To je kop. Ne, ty vole! Kde? Koukáme, tady jsou, tady je pod kopcem. A ty, na zelenej. Když kevrlá ten plát do toho šutru, tak tam je čistý. Jo, no, ale já jako... Ale je sám, ale. Ale on ví, jo. On trošku ví. On trošku víc ví. Já chci vidět tu hlubička. Jo. Ne, tlapy, to se neviděl. Dvakrát to jsem neviděl, to viděl. To se neviděl, já jsem to se neviděl. Právě jsem to viděl dvakrát. Ne. Já reálu taky na streamu, když mám o trošku díl. Do piči. Ukázala jsi to si? Ona se dloubala v nose, že jo? Co? Já jsem si zlomá nohy. Přesně v pravé dírce. Blbečku, já jsem si česala vlasy. A teď jsem ti říkal, že se přestaneš zkrášlovat a jsi připravená, že jo? Ale. Jo, takže Sajo za to může, že jsme všichni mrtví. Jo? A je píču. Sajo. Vypadá to, že se za chvilku budu se sudat kaťata, jako sami, jako jestli už nepřijde. Kaťata? Teď? To je provokace, to je jako. Mě fakt všichni bude jít na ten Twitch, jako, hlubni. Tomu říkám reklama, jako tohle. Jo, no. Nejdřív ukazuje kozy a pak by si slíkal naše kalhoty. Jsou dole! Mazec. Růžový, můžu potvrdit. Hej, bude buď v klidu, ano. Já zůstanu tebe. Mě to, že ona sundala kalhoty, absolutně nezajímá. Ale mě to mačkalo, břicho. Já dělám břicho. Máš tady sedět v kalhotách v podprsence jako já, můžeš být v klidu. Jo, ale... Jakož na mě kouká kamera, tak jsi mi košili. Že nemůže, jako řekl, že nemůže. Lukáš, chci tvůj stream, no. Na Twitchi, hele. Na Twitchi je to Lemon Saia. No, že se, ne... Lemon... se nestříš takhle přetahovat, ty. Zvrat se nebudu. No zvedni se. Musíš si otevřít okno vzadu. Běj se podívat. Holding for deployment. Take this time to ready up. Jsem se čemu? Říkám, zvedat se nebudu. Musíš si otevřít okno, to je jasný. Mám ho otevřené. Na záchod potřebuješ, Ne, mám otevřené okno. Je ti zima, můžeš to okno tam... Hele, já tady skočím ještě na záchod, co budou. Tak nemůžeš při během hry, jako. To by si mohl zase zlomit nohy. No vidíš, už ti tam nabíhají diváci. Uchyláci. No, záleží jaký diváci momentálně. Ale nevíš to, tak to je... Na co lákáš? Přesně na to přijde. My se taky přijde. Ale na ten záchod si skončil radši. Já nepotřebujem. Ještě nepotřebuju. No jo, ale ty vole, co mi půjdeš při hře, ale zase si zlomíš nohy. No. Ale hovno. Jak já si myslel na malou, ty vole, ne na malou, jo. Komu to můžu ukázat, tak je Leona. Naše kelečka. Jo, já už jdu. Už ti to posílám. No, už jdu. On mi zase prd. Tak to... Lidi to zabra. Tak to vyzerá můj outfit, kelečka. Oh. Kelečka. Kelečka, pošli mi to. Kde já chci? Mně to nepřišlo. Asi jsi to poslal ani nám. Pravady. Jo, hoši, já nevím, co
přicházíte. Přesně kvůli ty věci jsem si pořídila to zrcadlo. Ale pak je to netišlo, ty vole. Pak jsem se koukal a nic jako. Nejde asi chyba. To by bylo blbý, co kdyby si se mi sklikla. To se mi nestává. Jo, ale mě dneska jo, já jsem myslel, že jsem vypnul stream, tak se zvednu a začnu se drbat na kolik a ono to podá běželo, viď? Jo, to jsou dopolední streamy. Tej, a měl jsem jim ale říct, že to je úplně prostě normální uchovat papasí. Jo, po dvou hodinách se zní prostě... Ne kulehrys. Někdo jsem padal. Ale kam? Jo, já jenom nevím, kde je. Ale koukám, že ten člověk, co jsem přišel, se přesvědčil, že nic neukazuju, tak radši odešel. Ne, ne. Jsi to poslal jinak, tak jsi to odešel. Počkej, já jsem ti říkal, že zabiješ, ty vole, ať se necháš zabít. Já jsem jednou zabil. Jo, takhle, tak to. Ale jakože jsem mu dal jenom finish, protože... Welcome to the gulag. If you survive, you earn your freedom. Tak to bylo blbý. To jsem umřel zbytečně. Ty vole, je tam schovaný! Bude tady schovaný, ty vole! To si děláte kozy ze mě. Jo. Já nemohu práce, jo. Luky, Luky jsi zůstal. A je hodně schovaný, jako. Jo, jo, fajn si to hoduje. Tak. Vůbec si ti zůstal, ale je hodně sklavaný, jako bych řekl. Jo, i já se sekám, ale dala jsem ho. Kde máš? No, to, ten jeden nevím, kde je. Ale jeden, když jsem ho tady. Contract complete. All supply boxes found. Ale já jsem to měl ještě někoho. Ne, ty vole, to není možné. Proč nám to hodí drop tak daleko? Hele, jediný co vím, že umřel tady. Ten druhý byl... Nevím, někdo tady. Ten druhý byl tady. Běžel za mnou. Ten byl tady a nevím, kam šel. Tady je beta pořád. Oj. Ne, tomu udělat nemůžeš. On by byl smutný. No, tak jdem se proloadovat, no. Prý máš problém. Proč? Jsi to musí asi k tobě nevadí. Nevadí. Tak. Potřebuješ tam fanoušky. Kdože se nevrátí? Lukáš? Lukáši? Luky, já si to budu pamatovat. Už tady byl, už tady byl. Hele, máte ho tam před sebou. Sniper! Nevím kde. Tady je přede mnou. Je tam někde před Heywoodem. Před Hollywoodem? Hollywoodem. No, já nevím proč, já nevím, jestli prostě říká líp Hollywood. Jo, Hollywood, jasně, pojď. Prostě, přeci mi jak ti napadlo si dát jméno Heywood, jako hej dřevo? No, protože to je jméno jednoho mariňáka, to je všechno. Kdysi dávno. Tak jako Cervec. Jo. Ale hrůzu taky mi můžeš říkat, hejvy, můžeš mi říkat kreténe, vodný. Můžeš mi říkat, jak je tři, budeš psát, jo. Ale pošli mi fotku. Ne, to ne. Hej, hey, hali bude. Vy je dobrý, já dneska na ní, hej, šájo. Aha. Jinak mám ti zkazat od Lukyho, že hrát s tebou nepřestane. Jo, jasně, on uteče ode mě takhle ze stream. No to jsi dobrý, vy. No. Ale nebo to na něj zlý. Hele, má to nějak divně poskládaný ten týpek. Zbraně. Mark the aid station. Jo, my bysme ti měli někde koupit, co? Tak já tam nezjistím pro něj. My jsme na něj úplně zapomněli a on se vůbec neozve. No. Chlapiku. Já si ani nevšimla, že je mrtvý. Ania. Nebo mě vyplý mikrofon.
Já, no, já jsem byl v záchodě. Aha. Já, on se byl vykopil. Na záchod si vás brát nebudu. Mě by to nevadilo. Auto! Dobře, tak si podpíš, že si teda polepšil. Kolik se tady celý tým se tady vykotil z toho auta. To není možný. Podle libosti si je zabijte. Já jsem jednou krekla. Já jsem ti ale říkal, že jsi v prdeli. No šel jsem pomoct tý mejtovi, ne? Jeden tam je down. Jo, chvilička. Ukážeme jim. Kde jsou zhruba? Rally point has been set. 50 metrů. Marking waypoint. Vlevo nad náma. Jo, jde ho zvedat. Jde. Ne, odpláčku, vole, hudkáče to. Jo, trák, bacha. Sakra. Co je to asi poslední by měl být? Já tady kolem mě, jeden tady běhá. Řízkot. Ty píčo. Skákanej Řízkot. Co měl, co měl? Brkovice. Jo, on měl jaká, no tak to nejde už střílíš, ani by se zbláznila, no. Ale jo. Ten jak dává na dvě, max na tři rány, jo. Nedo na čtyři. Ale já dávám asi poslední. Děkujem, za follow, děkujem. Už je jedna hodina ráno. Já ještě dáváš poslední. No už je jedna hodina ráno, no já musím ráno dávat. No a? V 9 zapínám ranní stream. A jo, stříkej po tobě. No tak, jsme mrtví. Se divíš jako? Nezvedám se. Mám pocit, že na pravé straně. Tam stříká a ty se ani nemusíš zvedat. Obsazuje. On bere vajku! On ti ukradl vajku? Jo. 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 Je to zvrt. A jo, je to na tobě. Je to liška měla gulák, já jsem ji viděl jako mrtvou už dávno. Nesnažím takovou. Dáváš ještě. No, tak dobře, tak poslední. Ještě jednu. A ti dáváš ještě jednu. Ještě to není za okruh, ale přesně na jednu hodinu. No, jasně, těch pět minut to úplně nás vytrhne. Mhm, jo. Jo, tak jo, tak dobře. No počkej se, jo, ty stvrdila, že bude stream do rána, ty vole, včera. No by si odejde do rána. To je snad odpoledne, nebo co? No to je fakt? No. Za to já nemůžu, že mi tam včera brácha usnul. A já jsem taky usnul, že jo? Naštěstí to nepřijde. Ty vole, ale on na chvilku usnul, my ho koupíme, ne? A já, hej, brácha, ty vole, hraj něco. Pak jdu zabít nějakého typka a neustěl. A já to si dělá prděl. Ano, kamoš, to je šéf, vole, to je šéf. Ano. No zase ty vole, kam to si děláš prděl. Pojď kečera. A pak se probral, ale. Počkej, já to chci vidět, ale. Moment. Jo, teď, já chci vidět kečera. Je takhle. Nechápu. Nechápu to. Když jsem to neslyšel, tak jsem to viděl. Postižení
A ještě umím slona. Au. Koho umíš? Slona. Slona. No. Já taky, ale stahovat Call of Duty nebudu. Ale já myslela zvu, ty vole. To jsi normálně prdla, prosím, to mě nevykecá. Enough training. Now you fight a real enemy. Pusou, jasně, pohodě. Pokoje. Teď to byl slon. Já myslím, že teď už to bylo to. Tak, dvě minuty. Mám Kelišku pozvu. Kelišku ani nevidím. Aha. Tady je. Ani já. Vidím ji. Ahoj, Míru, byl v Nejdžone. To jsem zhradil, jak se s tím chceš najíst? Počkej, s čím se chci najíst? Jako chobotem. Ne, to ne. Chobot to se nepapá. Tak. Ale Sajo, řekni mi, jak máš postavenou tu XM4. Hned povím. To nemusím nikde hledat. Já ji teda nejdřív musím najít, vydrž. Sajo, řekni mi, jak máš postavenou tu XM4. Dobře, dám poslední a jdu spát. Jsem fakt unavený. Ale Sajo, pak mám když tak dalšího. A chci jít hned? Už jino. Můžeš. Nechci dělat slona. Agenci Zapresor. Jo. Yep. Barel. Poslední. Ano. A chceš to na dálku nebo na blízko? Optiku trojkovou, ano. No jasně. Underbarrel, Field Agen Grip, předposlední. Yep. A munice 60-kovej. Třetí od spoda. Ano, 60-kovej. Standard. Ok, děkuji. Nemá zač. Já ti hodím mojí s housenkama, jestli chceš. Jo. Když budeme mít dva loady teda. Hej, já bych měl i atomy. Mám! Po piči. Co? Jo. To je papiče. Yes. Co je? Bank, diamantový Milano, bare. Jsi zabiják. Já. XM čtverou mám diamantovou. A i Milano. To mám... Pracovala jsem na tom kůrně dlouho. To mám jenom zlatou kůž. Tak já to mám ze zombiku, takže... To jasně. Mě to trošku lehčí. No mě zombíci padají, takže já mám smůlu. Jo, Sajo, ale mohli bychom si zítra dát zombíky? Hej, to bychom mohli, veď. Po stolotech. Já napíšu XIP mu, bude prdel. To vole, jaký zombíky? Jako ty? Koltvarovský? Ano. Jo, pokud budete mít místo, tak se klidně přidám. Jo, moc lidí to nehraje. Taky hrála já, XIP, Kališka. A já to moc neumím. No, s tebou jsem to ještě nehrála. No, protože to moc neumím. A padá mi to. Ještě, na tom není nic těžkého, prostě trefuješ zombíky do hlavy.
jo, chápu. Hele, Rapid je online. Hej, ale... No? Je Rapid. Zeptá Lukáš, víš? Zase šel ke mně. Practice while you can. You'll be entering the field in a bit. To je tak. To je tak, když nelákáš na kozy, stáhneš si u toho kalhoty, on přijde a nevidí nic. Tam to. Tam to zapět jasný, že jo, ale... Má ten šíp nedoleť. Time to deploy to the war zone. Jo, neboj, však budem taky hrát. Všechno bude. Dandy, kalhoty. Jo, teď se zvedla, já jsem to neviděl. He. Ani neuvidíš. Teď jsem to viděl, je to dobrý. Ale nic to neviděl. Dobrý. No, jasně. Nemám luk, ale mám kuš. Ty vole, obrácený striptease, to je divný. To už není tak lákavý, co? To není to úplně ono jako no. No, koukej se dál na ten stream, no vidíš. Tak to já jsem dokoukal, to se neboj. Asi já si vypnu hru, se to na televizi. Já si to asi pustím před spaním teda, no dobře. Dobře, pusti 2:36. Můžete tam akorát na danou kaťata. No to není brozy. Hele, když si to pustím pospátku, tak si jebeš, tak si jebeš sníl dál, tak je to v pohodě. Tady. Máme obyčlo. Jedno mrtvý, jo? Ještě tady někdo je, nad náma. Ne, není nad náma, on je v podzemí. Nad náma. Ne, bo tady vidíš šipku, je nad náma, je tady ten. Minus. A ještě jeden je bokem. Já jdu do toho podzemí, já nemám ani plát, nemám náboje, nemám nic. Pojď, já tu jsem taky. Já nevím, kolik tam leze, ale... Pizdavaj, nemůžu vám ukázat všechno. Jo. Stában, za to, že vám ukazuje kalhotky. Když jakož nemám žádnost pro placení, tak ban dostat prakticky nemůžu. No jako založí si nový účet, no. Nemáš jeden plát u sebe? Mám. No díky. Nesmím ani označit, oh, fajn. Hele, neměl jsi se rodí jako žena? Ne. Ale už Scavengera vidím týpka. Já už to připadeš. Scavenger, já dám Scavengera. Jo, mají se rádi, no. Připadaj. To jsou a další ještě... Ty vole, máme někdo dosáhlo. A už tam jde týpek, už tam jde. Down? Ne, z druhé strany. Já jsem safe, ale mám ho tady. Tady je jeden. Barák. Jo, ty vole. Jo, z baráku nahoře. Od toho skeva. Jeden. Down. Welcome to the gulag. Jeho košile je velmi dlouhá. Tak bývá u těch ženských, no. Eyes
Ale to není moje košile. No, teď právě. Fight your way out and you return to the front line. Lose and you're finished. It's time, soldier. Break 'em. All right. You got your hands dirty. Well done. Now get back in. Běží doprava, běží doprava. Dva, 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 dva. Tři. Ano. Já si jdu pro Voldy. Rychle. Na té vodárně, že jo, ten hajzl. Ne, tamhle šel. Tam jo, je tam. Ne, tam je nás, pokopkem. Já nemám munici. Nemáte nic do snipe někdo? Ale máma, tady máme tisne někde. Na věži je davnutej. Nevím kde. No. Na střeše. Ne, tam stavíte víc, stavíte víc, stavíte víc. Máš se hodně, hodně zaleka. Můžete no, ještě bude sejt. Jo, týpek můžu vystřegit. U dropu nejde. Já mám tady záda, mě šli křížem, tyjo. Vole. Dobrý jsou, co? Jo, no. Sajo? To není možný, ty nasazuje gaťky. Běží už na tebe, ze zora. A to mám vlastně dělat. Oni tam byli celou dobu nahoře. Ne, oni běželi ze zdelasa, už oni byli za loadem. Ne. Mně se ukázalo, že ne. Ale tyhle byli celou dobu na tom kopci, no. No nic, já se teda rozloučím, Kalička někoho má. Tak, lidičky, děkuji vám za hry. Jste tady? Nejste tady. Jsme. Jsme. Jste. Tak díky za hry. Kalička má někoho, tak já se loučím. Jsme to jenom my dva, musí tady všichni. Tak čau čau. Však má, však má manžela a tři děti. No to víme, čau. To víme, to víme. Tak se mějte krásně, díky za hry. Čau čau. Hej, tak jo lidičky, s váma se taky rozloučím, 6 statečných zůstalo, takže se uvidíme zítra dopoledne, doufám, že vstanu snad ve 8, zapnu to snad 9 a budeme zase u toho Tomb Raidera, musíme se dostat aspoň tam, aby jsme mě to měli aspoň na 2 streamy, tak se uvidíme ráno, mějte se krásně, dobrou noc, čau čau.